Dobré odpoledne všem. Jsem rád, že jsme se tu sešli v tak hojném počtu. Zdá se, že toto téma rezonuje i v současné české diskuzi, byť samozřejmě jako to platí o českých diskuzích, o všech ostatních podobných problémech, tak je poměrně plochá a nevěnuje se tady řadě těch aspektů a dimenzí, které je možné v této souvislosti prodiskutovat. Tématem té naší dnešní panelové diskuze je tedy bezpečnostní dimenze toho, co se v posledních měsících děje v severní Africe a na Blízkém východě, to znamená bezpečnostní rozměr toho, co bývá nazýváno samozřejmě nepřesně a žurnalisticky jako arabské revoluce. A samozřejmě tohleto téma má mnoho rovin. Je to ta rovina stabilita versus podpora demokracie, což je samozřejmě téma, které dneska do velké míry v tom evropském kontextu je zprofanované. Dneska se zdá, že už neexistuje nikdo na evropské scéně, kdo by aspoň potichu si troufl říct, že no možná v některých případech je ta stabilita přeci jenom lepší než podpora demokracie a destabilizace, která s tím může přicházet. Tou jedinou výjimkou je český ministr zahraničí, který občas do novin tedy řekne, že konec konců Muammar Kaddáfí možná není tak hrozný a že to, co přijde po něm, může být ještě horší než je on. Ale to je absolutní výjimka a samozřejmě český ministr zahraničí není známý jako někdo, kdo by se podřizoval aktuálním náladám jaksi v nějakém mezinárodním diskurzu. Ale zdá se, že jinak všichni tak nějak jaksi klopí uši a tváří se tak, že se stydí za to, že Západ v uvozovkách podporoval arabské diktátory v posledních několika desetiletích. Asi nejdále v tomto zašel David Cameron, který okamžitě, jak jel na svou první cestu v arabském světě, tak jaksi se horem dolem omlouval za nemravnou politiku, kterou údajně podle něj Velká Británie a další západní státy v uplynulých letech provozovaly ve vztahu tedy k těm arabským autokratickým režimům. Samozřejmě cynici mezi námi můžou to interpretovat tak, že to pouze byla účelová snaha zalíbit se aktuálním náladám tedy v arabském světě, byť samozřejmě otázka je, nakolik tahle ta úvaha z jeho strany byla relevantní a racionální ve střednědobém a dlouhodobém horizontu. Takže to je jedna rovina té problematiky, o které bychom se dneska měli bavit. Ale samozřejmě v souvislosti s bezpečností a bezpečnostními konotacemi těch takzvaných arabských revolucí je na stole i řada dalších, jaksi mnohem praktičtějších otázek, například migrační nebo imigrační politika Evropské unie, to znamená význam těch změn v severní Africe pro to, jakým způsobem Evropská unie se vypořádává nebo bude vypořádávat s nějakými migračními tlaky, pokud přijdou tam z toho regionu. A samozřejmě další souvislost nebo další konkrétní téma je téma energetické. Takže všechny tyhle ty otázky souvisí tedy s tím problémem bezpečnostního významu arabských revolucí pro Evropu. A měli bychom se o těchto všech rovinách, pokud samozřejmě nám na to vystačí čas, dneska pobavit. Formátem toho dnešního setkání je klasická panelová diskuze, to znamená nic složitého ani nic přehnaně formálního. Máme tady tři panelisty. Prvním z nich je pan Shadi Shanah, který pracuje v institutu Glopolis a zároveň jaksi je zahraničně politickým poradcem strany Zelených a konkrétně předsedy Lišky, jestli tomu dobře rozumím. V zásadě. Dalším jaksi naším panelistou je pan Petr Robejšek, který dneska působí jako nezávislý konzultant v oblasti strategického poradenství. A posledním naším panelistou je Roman Joch, který kromě toho, že je dlouholetým ředitelem Občanského institutu a známým provokatérem, což ostatně platí všech našich panelistech, tak je poradcem předsedy vlády České republiky.
A samozřejmě je skvělé, že předsedu vlády, poradce předsedy vlády můžeme označit za provokatéra. Myslím, že máme být celkem na co hrdi naší zemi, byť toho není mnoho jiného. Ten formát tedy bude takový, že nejprve se svými úvodními příspěvky vystoupí všichni tři panelisté, jejich vystoupení budou trvat přibližně 5 až 10 minut a budou se v těch svých příspěvcích soustředit na jakékoliv aspekty bezpečnosti, které z jejich pohledu jaksi jsou podstatné, jsou důležité. Potom bychom tedy otevřeli prostor pro vaše otázky a pro diskuzi nad čímkoliv, co souvisí tedy s tématem té dnešní panelové diskuze. Takže tímto si dovolím skončit své úvodní vystoupení a předám slovo panu Petru Robejškovi jako prvnímu z panelistů, aby nám řekl nějaké své úvodní postřehy a komentáře k tomuto tématu. Děkuji vám, pane kolego, za vaše přátelská slova, vy jste nás tady intimním rozhovoru požádal, abychom hodně provokovali, tak já se k tomu hned přidám. Těší mě, že pan ministr Schwarzenberg patří k těm, kteří vidí věci realisticky, já k ním patřím taky, takže není on sám, jsme dva, i když Kadáfího bych asi taky raději neviděl u moci, ale jinak pokud je o ty názory, které jste komentoval, ty sdílím více nebo méně plně. Pokusím se také trošičku prohloubit a doufám, že tím i o ním vyprovokuju diskuzi z pléna. Já jsem požádán, abych se zabýval zejména jedním aspektem, a sice tím, jak to vlastně, proč vlastně islámský svět a v jaké míře v hledáčku geopolitických aktérů. A to proč je vlastně i první otázka, kterou si kladu. Jak je to vlastně možné, že islámský svět není schopen v rámci tohoto vlastního civilizačního okruhu vyřešit problémy, se kterými se právě teď setkáváme. A já si odpovídám tím, že se domnívám, že této civilizaci chybí, co si jako schopnost zacházet se sociální změnou, management sociální změny a zároveň i management změny u moci. A to jediné, co tahle ta civilizace, a to není arogance, to je prostě pouhé zjištění, co tahle ta civilizace momentálně jako metodu výměny špičky mocenské hierarchie zná, je mocenský boj. A to je právě to, co dneska zažíváme. To je poměrně zvláštní situace, protože z toho samozřejmě plyne i to, že jestliže v rámci islámské civilizace zatím nevznikly mechanismy, které management sociální změny nějakým způsobem zvládají specifickými metodami, které patří islámské civilizaci, tak jsou samozřejmě odkázány na vnější svět. A ten vnější svět je tím automaticky se dostává do problematické situace a zároveň i do naprogramované konfliktní situace vůči islámskému světu. To znamená, to volání Arabské ligy, které po dlouhém váhání se nakonec dostavilo, vedlo k tomu, k čemu se vlastně západní státy odhodlávaly již v minulosti několikrát a provedli to se střídavým úspěchem a vždycky za cenu z rostoucí neobliby. A sice invaze. Ta či ona forma, tahle ta, kterou momentálně zažíváme, je ještě ta nejmírnější. Nevíme, jak to půjde dál, ale v každém případě už to, co se stalo, zaručilo Západu výtky, výčitky svědomí a kritiku z arabského světa, ale i ze strany vlastní západní veřejnosti, demokratické veřejnosti. Teď několik slov k těm jednotlivým aktérům, aspoň k těm nejdůležitějším. Pro Spojené státy je vždycky tenhle ten kritický oblouk ve znamení dvou cílů. Ten první cíl je žádný nový Irán a ten druhý cíl je udržet Izrael. Metody, které Spojené státy k dosažení tohoto cíle používají, jsou ty klasické metody americké politiky. To znamená export zbraní, export technologie a tolerance vůči stávajícím mocenským poměrům. Znamená, tam je určitá kritičnost na místě vůči tomu, že Američané tyto poměry tak dlouho tolerovali, až oni sami se rozpadli z nějaké zajímavé konstelace, o které chci mluvit teď, když hovořím o dalším aktérovi, kterým je Čína.
Čína je v mnohem komfortnější pozici za dané situace, jednak proto, že je s těmi despociemi, které tam pořád ještě vládnou, a já se obávám, že v budoucnosti budou převládat i nadále, třeba v jiném obsazení, je s těmi despociemi strukturálně politicky kompatibilní. To znamená, tady se samozřejmě nejedná o demokracii, nýbrž o strukturu, která dobře rozumí tomu, jak se vládne, aniž bychom zapojili demokratické principy. A to je bylo pro ty arabské despocie bylo poměrně výhodné. A já projekuji do budoucnosti, víceméně moje prognóza, nečekám, že bude nějaká, že dojde k nějaké zásadní demokratizaci. To znamená spíše k tomu, že se oligarchie vymění, trošičku se oslabí a ten postupný vývoj směrem k modernizaci dostane určitý impuls, ale zásadní změny neočekávám. To znamená, Čína je za těchto okolností pro současné i budoucí arabské vlády, to říkám hodně paušálně, ale mám málo času, je velmi výhodný partner. Pro obě strany, jednak pro sebe samotnou, protože oni poskytují možnost obsazovat surovinové zdroje a půdu, a pro ně samotné, protože Čína jim poskytuje peníze, toleranci, mezinárodní image a technologii. Další aktér, který je hodně agresivní, který vlastně se postavil na čelo toho, co Západ momentálně provádí v tom krizovém oblouku, je Francie. Samozřejmě, že to je, když se na to díváme trošičku historicky, jak to spíše trošku taková nostalgická připomínka toho, jak významná a silná ta moc kdysi byla. A důvod, za který se jejich aktivita skrývá, nebo kterým se opravňuje, je morálně, eticky hodně pochybný, mocensko-politicky pochopitelný, zdůvodnitelný, jednak vnitropoliticky, vždycky, když jsou problémy, tak zkusíme obrátit pozornost veřejnosti navenek, to je pro prezidenta Sarkozyho jistě momentálně velmi důležité, ale zejména evropsko-politický, a sice to, že Francie se tím staví na stejnou úroveň, ne-li na špici evropské politiky, a sice ve svém věčném konkurenčním vztahu vůči ve střední Evropě dominujícímu Německu. To je tradiční problém francouzské politiky vůbec, který se v této konstelaci promítá v té ofenzivnosti francouzské politiky. Pak je samozřejmě zajímavá otázka ohledně francouzské politiky, a sice co ten samostatný postup Francie, ta izolovaná ofenzivita, ne-li agresivita, co to vlastně vypovídá o postavení a názorech francouzských elit vůči Evropě. Jak to vypadá vlastně s evropanstvím francouzských elit, protože to, co Francie provádí, je pravý opak toho, co by měla být evropská politika v daném regionu. A tím se dostávám k úloze Evropské unie v daném regionu a samozřejmě musíme všichni konstatovat to, co není žádná novinka, a sice, že Evropská unie se jako spolek, jako aktér, který by měl jednat ve jménu svých členů, spíše blamovala svojí váhavostí a svojí nejednotou. Tím dokazuje jenom to, co vlastně už všichni dávno víme, že evropská zahraniční a bezpečnostní politika neexistuje a my máme v tom, co se odehrává právě v souvislosti s arabským světem, jenom další důkaz toho. Krátký krůček k NATO, k Severoatlantické alianci, i to je spolek, který formálně, právně poskytuje cosi jako legitimitu ke společným akcím, ale který není ke společným akcím schopen. I tady operuje ta koalice těch, kteří chtějí, to znamená vždycky jenom několik mocností uvnitř spolku, které ovšem ten spolek reprezentují jenom z části, někdy dokonce vůbec ne. Zajímavý aktér je Rusko, jenom dvě slova k tomu. Rusko zažívá cosi jako renesanci svého významu jako Sovětský svaz v tomto regionu, v kontextu čínského snažení prosadit se v tomto regionu a zaujmout vlastně tu dominující pozici. A zároveň samozřejmě si Rusko užívá v uvozovkách svoji
ne zcela neoprávněnou paranoju vůči islámskému světu. Tam existují strachy, které, jak říkám, mají svoje oprávnění a Rusko je jistě zažívá v současné době intenzivněji než ostatní hráči. A konečně ještě dva aktéři, a sice Turecko. Turecko jako země, která profitujíce z pozápadnění započaté Atatürkem a z výsledků, pozitivních výsledků tohoto pozápadnění dosáhlo velice relativně vůči ostatním aktérům silné a konsolidované pozice, ovšem s tou malou nevýhodou, že na čele Turecka momentálně stojí islamistická vláda, která toto islamistické více nebo méně kašíruje, ale když moje interpretace je, že stojíme nebo balancujeme na ostří nože mezi příklonem Turecka k evropské tradici anebo příklonem k té islámské tradici. Jako se poslední aktér, který je spíše virtuálního charakteru, je Al-Káida. Samozřejmě, že jako taková neexistuje. Al-Káida je pro mě logo aktéra, který operuje pod úrovní státu a zároveň představuje agresivní verzi islámské civilizace, která má samozřejmě i mírovou verzi, ale Al-Káida reprezentuje to agresivní. Pro Al-Káidu se to, co se odehrává momentálně v tomto krizovém oblouku, znamená možnost a zároveň i ohrožení udržení a nebo dokonce rozvoje svých předsunutých pozic v daném regionu. A z hlediska Al-Káidy počítám, že i když si myslím, že to nehrozí, počítám, že demokratický vývoj v těchto zemích by byl pro Al-Káidu ve smyslu islamistická fronta, islamistické skupiny, seskupení islamistické mocenské orientace, by bylo pro tato seskupení byla demokratický vývoj v daném regionu spíše příznivý než nepříznivý. O tom, proč si to myslím, jednak je to myslím nabílední, za druhé můžeme o tom i nadále diskutovat. Best case dalšího vývoje, to jsou moje poslední dvě věty, best case dalšího vývoje pro Západ je situace, kdy došlo k výměně dosavadních oligarchií, nedošlo k zásadní změně politického systému, nedošlo k jeho demokratizaci, ale modernizace těchto států v celé společenské, ekonomické, sociální, kulturní úrovni dostala silný impuls. To znamená, ten pohyb směrem k Západu je silnější a s větší dynamikou. Best case pro Čínu by bylo, kdyby se udrželi více nebo méně současné oligarchie, což vůbec není vyloučeno, protože by byly oslabené, tak by byly hledali samozřejmě partnera, ten partner by byl automaticky Čína, jak už jsem řekl, vzhledem ke kompatibilitě politických struktur a ke kompatibilitě zájmů. Děkuji za pozornost. Tak, děkuji velmi panu doktoru Robejškovi za jeho úvodní slovo, které se podívalo na ty události, řekněme, ze širší geopolitické perspektivy. Nyní předávám slovo Romanu Jochovi, aby se s námi podělil o své postřehy týkající se bezpečnostních konotací arabských revolucí. Hezké odpoledne, dámy a pánové, vážení přátelé. Děkuji rovněž za pozvání k diskusi. Pan doktor Jireš nás vyzýval, abychom byli provokativní, ale bávám se, že za poslední týden někteří ministři naší vlády nastavili laťku provokativnosti tak vysoko, že nikomu z nás se už ji nepovede překonat. Takže ale k tématu. První bod, který chci říci. Česká republika hraje v těchto událostech relativně malou roli, relativně umírněnou a nepříliš hlučnou roli, a já to považuji za správné. Je dobře, že není na nás, abychom rozhodovali osudy mnohých regionů relativně složitých. A v tom případě je dobře, že nemáme ani tu ambici, ani ty prostředky. To je první věc. Druhá věc, kterou bych chtěl říct, je, že slovo revoluce v Arábii, revoluce, má bohužel až příliš často u nás pozitivní význam.
Je to dané jednak tím, že mluvíme o sametové revoluci, to znamená o přechodu od komunismu k demokracii u nás, což bylo nepochybně pozitivní, ale celá ta tradice posledních 200 let na levé části politického spektra říkala, že revoluce je dobrá věc. Samozřejmě komunisté, marxisté, tady velebili revoluci, hlavně tu, která vedla k jejich tyranii. Faktem je, že revoluce je náhlý zvrat. A ten zvrat může být jak lepšímu, tak horšímu. A zkušenost posledních opět 200 let říká, že naprostá většina revolucí nevedla k lepšímu, ale vedla k horšímu. První byla francouzská revoluce, která od zlého vedla k horšímu, ruská bolševická revoluce od zlého k horšímu, německá nacistická revoluce od zlého k horšímu. A když se omezíme na arabský islámský svět, tak ta noční můra je samozřejmě islámská revoluce v Iránu 1979. Šách byl krutý, přišel Chomejny, který byl mnohem více krutý. Takže revoluce sama o sobě nemusí znamenat zlepšení situace z hlediska například lidských práv nebo svobody. Může, ale nemusí. Takže to je důvod pro určitou opatrnost, když slyšíte termín revoluce v Arábii. Třetí věc, kterou bych chtěl zmínit, je, že naše správná zahraniční politika, jakož i každé jiné západní země, by měla kombinovat své ideály a své zájmy. Sledování pouze ideálů, definovaných například jako svoboda a lidská práva, bez zájmu, je častokrát naivní. Sledování pouze zájmu, například vlastní bezpečí, bezpečnost, svobodu, prosperitu, bez ideálu může být cynické a dlouhodobě se proto nepovede ani získat podporu obyvatel. To znamená, nejlepší je, nevím, jestli to nazvat střední cesta nebo kombinace obojího, sledování ideálu i zájmu zároveň. Ideální je, když naše ideály i zájmy jdou ruku v ruce, což opět někdy nemusí být. A to je případ některých zemí arabského světa. V některých situacích naše ideály, lidská práva, svoboda, naše zájmy, bezpečnost, svoboda, prosperita jdou v ruku v ruce. A je tady případ minimálně jedné země, kterou zmíním, kde je to přesně opačně. No a teď už konkrétně k těm jednotlivým situacím. Tak Arábie je různorodá. Ty režimy byly různorodé a jejich vztah k nám, západu, západ definujeme, řekněme, jako EU a NATO, velice jednodušeně, byl taky jiný. A začneme postupně. Egypt. Mubarak byl diktátor, jeho zahraniční politika byla tak prozápadní, jak je to v kontextu toho regionu možné. Bude zahraniční politika nové egyptské vlády vůči nám, a například Izraeli, tak přátelská, jako byla politika Mubaraka, nevíme. Nevíme, bylo by překvapivé, kdyby byla až tak moc přátelská. Nemusí být otevřeně nepřátelská. A zatím se zdá, že situace v Egyptě je relativně stabilizovaná. A ten vývoj, který půjde Egypt, je jakási kombinace autoritativního režimu reprezentovaného armádou, která je prozápadní, a postupného zavádění reprezentativních prvků. Neříkám nutně demokratických prvků, ale zvýšení reprezentace, to znamená určité volby budou a podobně. Takže Egypt je zatím víceméně situace, která neskončila tou největší možnou katastrofou, a největší možná katastrofa pro nás, pro naše zájmy, je definovaná jako nástup radikálních islamistů k moci, kteří by zaprvé byli nepřátelští vůči nám a za druhé by nastolili teokracii, která vůči svobodám místních Egypťanů by byla mnohem krutější, než byl kdysi Mubarak. Tunisko. Zřejmě nejvíce pro západní země, co se týká struktury obyvatelstva, vzdělanosti obyvatelstva a blízkosti. V Tunisku jsem já osobně nejvíce optimistický ohledně toho, že demokracie by mohla být i liberální. To znamená, vláda většiny zároveň nebude krutou vládou většiny proti menšinám. To znamená, osobně jsem nejvíce optimistický ohledně Tuniska. Libie. Kadáfi byl krutý tyran více než 40 let. Z toho více než první tři dekády své moci byla radikálně protizápadní. Je to terorista, sponzor terorismu, masový vrah. Ale v roce 2003 změnil stranu. Viděl, jak dopadl jeho bratr Saddam, nechtěl dopadnout stejně jako bratr Saddam, a proto na podzim 2003, tak řečeno, přeskočil z jedné strany barikády na druhou. A od roku 2003, od podzimu 2003, Kadáfi nepodporoval protizápadní terorismus, vzdal se všech svých zbraní hromadného ničení a z mezinárodního hlediska pro nás nepředstavoval problém. Byl to jedovatý had, ale ne nepřátelský vůči nám od podzimu 2003. A teď velice stručně řeknu svůj názor na zásah v Libii. Podle mého názoru byla to chyba. Nebyl dostatečný důvod zasahovat v Libii, to je první věc. Opět, nedělali jsme to my, Česká republika. Já pouze si myslím, že
že to dělali Francouzi, Britové a Američané, byla chyba. Druhá věc, když už se rozhodli zasáhnout, uvažují za chybu, že režim Kaddáfího nebyl zničen, že ještě stále je u moci. A obávám se, že čím dále, tím více to angažmá Bibi dopadá rozpačitěji a rozpačitěji. Existuje fráze, že když se nepovede to, co jsme zamýšleli intervencí, tak taková ta otázka, a co je plán B? V situaci Bibi se můžeme zeptat, a co je plán A? Co vlastně měl být plán A? Jak to, že Kaddáfí, jeho režim, ještě stále při moci a při životě? Tak to je Libie. Třetí aspekt Sýrie. To je snad ta jediná země v arabském světě, kde bych si já osobně přál destabilizaci režimu. Protože režim Asadu, alavická entita, máme-li použít parafrázi sionistická entita, to znamená režim alavitů v Sýrii za posledních 40 let byl konzistentně nepřátelský vůči Západu. Ani konec studené války, ani válka proti terorismu nic nepřinutilo tento režim udělat ten obrat, jaký udělal Kaddáfí, takže já nevidím žádný důvod litovat pád režimu Asadu v Sýrii, kdyby k tomu pádu došlo. Domnívám se, že k němu nedojde, protože ti prozápadní diktátoři, jako Bin Abidin Bin Ali, Zin Abidin Bin Ali v Tunisku a Mubarak, byli měkcí v tom smyslu, že vzdali se moci bez krve pro lidi, zatímco ti diktátoři, kteří vyrůstali jako protizápadní, Kaddáfí a Asad, jsou tvrdí, takže ti budou bojovat. Bahrajn. Bahrajn je ta země, kde naše ideály a naše zájmy jsou v největším rozporu, protože naším zájmem je rozhodně uchování stávajícího bahrajnského režimu u moci. Je to diktatura, je to vláda sunnitské menšiny, v zemi, kde většina obyvatel patří k šítům, ale Bahrajn je spojenec Západu a hlavně Bahrajn je základnou, vojenskou telekomunikační základnou Západu v regionu Perského zálivu a ztráta Bahrajnu co by spojence by prostě byla příliš velkou ztrátou pro Západ. Bude nutná západní intervence v Bahrajnu? Ne, nebude, protože k ní ani nikdy nedojde, a to z toho prostého důvodu, že v Bahrajnu již intervenovala Saudská Arábie, která bahrajnský režim udrží při moci. Takže opět nemusíme to řešit, a je to dobře, že to nemusíme řešit my. A poslední dvě poznámky, které se týkají dvou zemí v regionu, Izrael a Irán. Izrael. Mnozí lidé na Západě, především z liberální levice, ale nevýhradně, nám tvrdili leta a leta a dekády, že arabská ulice, znamená arabské davy, arabské masy, nenávidí nás Západ proto, že podporujeme stát Izrael. Arabská ulice, arabské davy promluvili. A co křičeli arabské davy? Křičeli pryč s Izraelem? Ne. Křičeli pryč s Mubarakem, pryč s Zin Abidinem Bin Alim, pryč s Kaddáfím. Prostě to je propaganda. Že to, co nejvíce hýbe myslemi arabských, prostě arabských lidí, je otázka izraelsko-palestinská. Není. To, co oni mají především na mysli, je situace v jejich vlastních zemích. Ekonomická, sociální, náboženská, politická, korupce, diktatura, cokoliv, ale role západní pomoci Izraeli, co by ten faktor, který údajně způsobuje, že nás arabské davy nenávidí, je naprosto přecenění. A teď se to ukázalo. Teď se to ukázalo. Irán. Zatím geopoliticky z arabské revoluce, z revoluce v Arábii, nejvíce těží Irán. A to proto, že Irán usiluje o jakousi hegemonii v regionu. Existují jakési dvě koalice, které spolu soupeří. Jedna představuje jeden oblouk, je to ta koalice na straně Iránu, to je ta revoluční z hlediska mezinárodního systému, a pak ta druhá, která ji čelila nebo čelí, je konzervativní z hlediska mezinárodního systému. Čelí té revoluční iránské koalice jsou samozřejmě Irán, jakožto vůdce, pak částečně šíité v jižním Iráku, nebo obecně šítská většina v Iráku, alavický režim v Sýrii, Hezbalah v jižním Libanonu, Hamas, i když je to sunnitské hnutí, ale podporované Iránem, šítským Iránem, Hamas v pásmu Gazy, a do určité míry můžeme říci, že i emir v Kataru, ačkoliv sunita, z geopolitických důvodů raději se více přáteli s Iránem. Částečně součástí této koalici může být vnímán s určitými výhradami i Erdoganův režim v Turecku. A proti ní stála, řekněme, defenzivní konzervativní koalice, jejíž hlavní vůdkyní byla Saudská Arábie, jakožto nejbohatší arabská země. Byly tam všechny ty ostatní emiráty v zálivu, Spojené arabské emiráty, Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar je tak na půl cestě. Pak součástí této koalice bylo Jordánsko, Egypt, prezidenta Mubaraka jednoznačně, a do určité míry i Izrael. To znamená, arabské země, tyto konzervativní monarchie v zálivu a i dále, začaly najednou vnímat Izrael ne jako svého nepřítele, ale jako svého spojence,
který jim pomůže vyřídit Irán. Egypt nyní, ať už to dopadne jakkoliv, a Egypt samozřejmě v této koalici byla ta arabská země nejlidnatější a vojensky nejsilnější. No a samozřejmě destabilizace režimu v Egyptu samozřejmě relativně, nemusí to být dramaticky relativně, ale relativně posílí vliv té iránské části, nebo iránské strany barikády. Takže tolik dvě další země v regionu, Izrael a Irán, které na první pohled s tím nemají nic společného, a tento vývoj na ně dopadá. No a posledně, abych to ukončil slovy, co je v našem zájmu, co si přejeme my. Tak pro nás nejdůležitější je, aby ty nové režimy v arabských zemích, už budou jakékoliv, aby především nebyly vůči nám otevřeně nepřátelské. To je první věc. Nebyly vůči nám otevřeně nepřátelské, znamená žádný nový Irán. Za druhé, aby byly pokud možno tolerantní vůči vlastním menšinám, především křesťanům, což je případ Egyptu. A za třetí, tyto dvě podmínky, první a druhá, jsou důležitější, když tam budou demokratické nebo nikoliv. Přejeme jim, aby to byla liberální demokracie. Zkušenost nám ukazuje, že je to extrémně málo pravděpodobné, že to bude liberální demokracie. A nebude-li to liberální demokracie, tak se ptejme, co je second, dokonce the third best, co je druhé nebo třetí nejlepší. Je-li to ideálně nejlepší liberální demokracie, prakticky nemožné. A to second, third best je jakási kombinace pro západního na dané poměry relativně liberálního a postupně se reformujícího režimu a jakýchsi reprezentativních institucí. Jinými slovy, něco takového, jako je dnešní Jordánsko, Kuwait nebo Maroko. To je to, co bych viděl jakož toto second best. A pokud to takhle dopadne, to bude, myslím si, pro nás to nejlepší. Díky za pozornost. Tak, děkuji Romanu Jochovi, myslím, že dostal své pověsti. A nyní si dovolím předat slovo Šádímu Šanáhovi. Samozřejmě může v rámci svého vystoupení úvodního už i jaksi v přiměřené míře reagovat třeba i na to, co tady zatím zaznělo, ale samozřejmě potom proto bude další prostor. Takže prosím, máte slovo. Dobrý den, já také velmi děkuji za pozvání. Asi tady budu trošku za exota, protože úplně nezapadám do, řekl bych, minimálně toho ideologického rámce tady za tím stolem. Nevím, jak před tím stolem. Nicméně já asi tu svou mini přednášku omezím na tu lidskou dimenzi, spíš než tu bezpečnostně strategickou dimenzi. Já jsem samozřejmě nazbíral spoustu tady poznámek, ale nebudu se tomu teď věnovat. Chtěl jsem nějak glosovat to, jestli je tak báječné, že náš hrdiný ministr zahraničí dostává jaksi svému morálnímu přesvědčení a nebojí se jít z kůží na trh a říct něco nepříjemného, protože třeba zrovna ten výrok o tom Kadáfím si nemyslím, že vůbec takhle zamýšlel, protože později to bylo dementované, že to bylo úplně špatně přeložené a tak dále. Já si myslím, že akorát jde ve stopě našich ostatních, ne ministrů zahraničí, ale třeba politiků, kteří občas nebo často si vůbec nedávají pozor na pusu, co říkají, viz Zeman, který o Arafatovi řekl, že je to Adolf Hitler a podobní politici. Tak to je jenom na okraj. Já jsem mluvil s jedním Arabem žijícím tady v Čechách, on mi říkal, je mi hrozně smutno, protože když vy jste tady měli tu vaši samotovou revoluci, tak jsme vám drželi palce a když něco podobného probíhá u nás, tak se vlastně doslechneme jenom to, že to je asi spíš špatně než dobře. Ta povaha těch protestů je asi poprvé vůbec v historii arabských zemí grassrootová, organizovaná ze spoda. Není to žádný puč ani interní převrat. Organizovaná nebo spíš dezorganizovaná střední třídou vzdělaných mladých lidí a žen, které hrají velmi aktivní roli v těch protestech. A tady to hnutí má své naprosto jasně formulované požadavky, které jsou požadavky toho, co bychom označili a definovali jako požadavky na demokratické reformy. Ovšem to vnímání Západu reflektuje jakýsi filtr, který dlouhodobě prostě funguje
z hlediska toho západního vnímání regionu, a to je filtr takových tří témat: terorismus, ropa a Izrael. A je to hodně esencialistické vnímání toho regionu, velmi hrubé zjednodušování, které vychází buď z neinformovanosti nebo vůbec nedostatku snahy porozumět komplexní realitě změnám v té společnosti. Je to výsledek toho, že zkrátka západní elity většinu času tráví tím, že mluví s arabskými elitami, které dávají těm západním elitám úplně jiný obrázek toho, v jakém stavu je ta společnost, než je realita. Vlastně ignorují se zde docela podstatné sociální změny, které ten region během posledních 10-20 let postihly, což je masivní urbanizace, masivní vzdělávání lidí, když ta kvalita toho vzdělávání není největší, ale přesto vlastně čím víc mladých lidí je vzděláváno, s tím se snoubí demografická exploze, asi přes 60% nebo kolem 60% obyvatel arabských zemí je pod 30 let. A samozřejmě dopad globalizace a s tím se snoubí globální média a sociální sítě. To všechno vede k větší individualizaci té společnosti, když v měřítku zase západním to nepůsobí tak masivně, protože samozřejmě základ arabské společnosti je stále rodina, ovšem dochází k určité atomizaci a tím pádem k výzvám těm tradičním autoritám v té společnosti, té patriarchální, řekněme, struktuře a tak dále. To vyústilo vlastně i k té ultimátní konečné výzvě mladé generaci, tomu starému režimu. Západní zahraniční politika je také podle mého názoru charakterizovaná určitým rozporem, určitou dialektikou, jak tady bylo zmíněno, mezi stabilitou na jedné straně a demokratizací na straně druhé. Vlastně už ten eurostředomorské partnerství říká, že má za snahu vznik oblasti míru a stability založené na základních principech respektu pro lidská práva a demokracie. Ovšem stabilita je zde vnímána jako udržení statusu quo, což v podstatě vede k jakési latentní, vnitřní, méně viditelné destabilizaci celé té společnosti, protože si skutečně myslím, že udržování statusu quo nevede v dlouhodobé době ke skutečné stabilitě, protože ta skutečná stabilita vychází právě z toho, že respekt důstojnosti lidského života v té společnosti existuje, že zákon platí pro všechny víceméně obdobně a tak dále. Tudíž je to vnímané tak, že existuje určitá arabská výjimka. Vůbec nesouhlasím s tou tezí, že existuje něco jako islámská civilizace. Samuel Huntington je dávno překonaný, vůbec to nebylo akademické, co napsal, a je to prostě bezcenný. Žádná taková věc jako západní civilizace nebo jakákoliv jiná civilizace prostě není. A ovšem, jako v myslích mnoha lidí je stále to, že zřejmě ti lidé v tom regionu jsou jakousi specifickým živočišným druhem Homo arabicus či něco takového, který musí být ovládán, protože sám sobě si nedokáže vládnout. Myslím si, že ty současné události prokázaly, že není nic takového jako arabská výjimka, potvrdili univerzálnost určitých práv, určitých konceptů, které by se mohly nazvat jako koncepty vycházející z konceptu nebo podpírající koncept demokracie. Když demokracie taky není jedna, je to široký pojem a třeba tam nemusí dojít k něčemu, co by se dalo nazvat jako západním typem demokracie. Ovšem ty principy, které byly požadovány na Tahríru a na jiných místech, jsou principy, které, myslím, souzní i s tím západním pojetím demokracie.
paradox bylo, že vlastně ti lidé, kteří protestovali, jak tady bylo řečeno, nepálili americké vlajky, nesváděli vinu na Izrael nebo na Západ, a naopak byl to ten režim, ten náš údajný spojenec, který vlastně říkal, že všechno to, co tam probíhá, je zaviněno západními agenty nebo izraelskými agenty. Paradoxní bylo, že ti lidé, co protestují, ať už v Sýrii nebo v Bahrajnu, což tady třeba vůbec není slyšet často, demonstrují s hesly nejsem šíta, nejsem sunita, jsem Bahrajnec, nebo nejsem Kurd, nejsem sunita, jsem Syřan, protože jsou si moc dobře vědomí toho, co by se stalo, kdyby se toto hnutí zdiskreditovalo nějakým sektářským násilím. A vlastně ti jediní, kteří argumentují sektářským násilím a dokonce hrají tuto kartu a hráli dlouhodobě, aby se vůbec u té moci udrželi, jsou vlastně zase ty režimy. Takže bych to zakončil tím, že já se domnívám, že to, že k tomuto procesu dochází, je jednoznačně pozitivní, a to i pro naší, řekněme, západní bezpečnost. Západ by se měl rychle zorientovat a přehodnotit svoji politiku, ne ovšem tak, aby vlastně docházelo k něčemu takovému, jako že si prezident Sarkozy bude žehlit určité nepěkné věci, co se staly v Tunisku tím, že bude intervenovat v Libii, nebo to, že Cameron bude si sypat popel na hlavu, ale ve skutečnosti to bude stále ta samá politika, jenom přetřená nějakým jiným lakem. Musí se vyřešit zkrátka určité problémy, které se dlouho také neřešily. Jedním z těch problémů je izraelsko-palestinský konflikt, a i když asi částečně souhlasím, že to není ten největší bolák každého jediného Araba v tom regionu, ale já bych ten dopad toho konfliktu úplně nezmenšoval, a myslím si, že to v té arabské psyché hraje velmi důležitou roli, protože je to svým způsobem jakoby zranění určité té důstojnosti, skrz které je promítáno i ostatní jiná traumata, dlouhá historie intervence Západu v tom regionu a tak dále. A musí se začít komunikovat s těmi samotnými lidmi a nejenom s tím režimem. Vlastně velká výhoda bude, když režim začne aspoň částečně reflektovat vůli těch lidí. Tím pádem vlastně získá trochu větší legitimitu i prostor k nějakému manévrování. Doposavět to bylo charakteristické obrovskou propastí mezi tím režimem a těmi lidmi, tudíž my se můžeme bavit o různých aktérech a kdo je s ním v alianci a tak dále, ale bavíme se o tom, jako kdyby to byla ta černá skřínka, jako kdyby ten stát byl reprezentován tím jedním člověkem, který ale velmi rychle může zmizet, a rozhodně ten člověk na špici v žádném případě nereprezentuje zbytek té populace, což je právě jedna z těch latentních destabilizačních sil, která pod povrchem vře. Už to samozřejmě nebude tak jednoduché jako předtím, možná to nebude tak loajální, ani bych neřekl, že spojenec, ale spíš jako nějaký cvičený pudl, tak jako Egypt, a Egypt vnímali hlavně samotní Egypťané, bude to asi trochu víc sebevědomý stát, který bude zkrátka trvat na nějakých požadavcích a nebude vyhovovat úplně všem požadavkům, které na ně budou směřovat ze Západu. Ovšem to je dobře i pro nás, protože vlastně konečně budeme, to je vlastně návrat k normálu. S ostatními zeměmi v demokratickém prostoru se také bavíme trochu komplexněji, musíme sledovat, jaký jsou tam politické strany, jak jde ten vývoj. U Egypta to bylo jednoduché, tam se nic sledovat nemuselo, tam se zavolalo v Kadáfímu na telefon a vyřídilo se to velmi rychle. Ale teď je to vlastně svým způsobem návrat k normálu. A tím bych to asi skončil. Takže děkuji velmi za vaši perspektivu. První, co uděláme, je, že se zeptám panelistů, jestli chtějí reagovat na něco, co zaznělo od ostatních panelistů, a potom bychom otevřeli tu diskuzi. Tak já bych chtěl, inspirován tím, co řekl kolega po mé levici, zmínit to téma grassroots, a sice něco, co vzniká jaksi opravdu ze spoda z té společnosti. A možná, že tomu tak je, žádný z nás nemá absolutní přehled, ale
Jistě jsou tam dva aspekty, které jsou důležité. Ten první je, že to, co my vnímáme jako, říkejme tomu revoluci, když vám se to slovo nelíbí, terminus technicus, prostě povstání, revoluce, rebelie, se odehrávají ve městech. My víme strašně málo, co z toho se odehrává na venkově. A to, co víme určitě, je, že většina velkých měst arabských státech jsou velmi silně pozápadně. Zvláště markantně to vidět v Teheránu, v Iránu, kde mluvíme o dvou světech, tomu té venkovské zemi, venkovském státu Irán a potom těch metropolích. Totéž zažíváme i v Turecku, totéž zažíváme i v ostatních státech. To znamená, mě by strašně moc zajímalo, a to na to vlastně není odpověď, to se ukáže ve budoucnosti, co se z těch revolucí týká celé země, co se týká jenom komunikujících elit, které používají naši technologie a naše myšlení. A řekněme to západní vidění, když říkáte, že neexistuje, ale já u toho zůstanu, že asi ano. To je jeden bod. A ten druhý bod je, existují některé státy, nebo já mám potíže s tou představou, že teď najednou začal něco spontánního všude naraz. A moje zbrzná nedůvěra mě radí, abych přemýšlel, jestli to opravdu je možné, jestli to opravdu tak je. A umím si třeba velmi dobře představit, že v zemích, kde velkou roli hrají kmeny, jako je právě Libie, jako je Jordánsko, jako je Jemen, se stalo něco, co souvisí spíše s odstraněním dožívajícího potentáta od moci, se změnou mocenské struktury. O Libii to víme docela přesně, protože tam kmen Kadáfího je v podstatě velmi malý a slabý a jemu se podařilo jenom díky tomu, že měl podporu kmene Warfala, vytvořit cosi jako mocenskou rovnováhu, která, a to si právě myslím, v tu chvíli, když se začaly pohybovat věci v Tunisku, inspirovala ty či ony z jiných kmenů, zejména z kmenů, které mají svoji bázi okolo Benghází. Přemýšlení o tom, jestli by nebylo možné tuhletu strukturu zásadně změnit. Pak už není vůbec žádný problém inspirovat tu či onu demonstraci, to či ono spontánní shromáždění, zatwitrovat cokoliv, to už potom se dá udělat. Já mám dokonce podezření, že i v mnoha jiných zemích se odehrávaly takové undercover akce, ale přesto tím nechci snižovat kvalitu toho národního vzedmutí, ale jenom chci upozornit na to, abychom to viděli trošku diferencovaně, že v některých případech to pravděpodobně jsou jenom ti, kteří prostě jedou s proudem a využili tu situaci k tomu, aby změnili strukturu s tím, že jestliže mám pravdu, tak ta tendence bude, že se sice vymění ti, kteří vládnou, ale ty mocenské poměry se nezmění příliš zásadně. Děkuji. Bych možná taky jednu poznámku. Ne, že bych byl proti tomu slovu revoluce, aby se používalo, to je dobré slovo na označení toho, co se děje, pouze jsem říkal, že to slovo automaticky nemá mít kladný význam. Nemá mít význam neutrální, protože revoluce může být jak lepšímu, tak horším. A panu kolegovi, to nemyslím politicky, ale topograficky krajní levici, bych chtěl říct, že vy předpokládáte, že to dopadne dobře, že ta revoluční hnutí nutně dopadnou dobře v tom smyslu, že budou hnutími zaustavení buď liberální demokracie, nebo mnohem ličtějšího, humanističtějšího řádu, moci, než to bylo doposud. To je to, co bychom si přáli. Ale právě ta zkušenost říká, že to tak nemusí vůbec být. Že nepochybuji o tom, že na těch demonstracích, na Twitteru, na Facebooku, je spousta lidí mladých, kteří smýšlejí liberálně demokraticky. O tom nepochybuji. Ale v době revoluční, chaosu, změny, dokonce možná krvavé revoluce v některých případech Libie, toho chaosu může nakonec vyjít vítězně ta nejlépe zorganizovaná a nejvíce bezohledná menšina. To byl problém ruské revoluce 1917. Začalo to tak krásně. Únor, pád carského samoděržaví, kadeti, eseři, prostě od demokratické levice k demokratické pravici. Chaos a nakonec vyšli z toho vítězně bolševici. To samé Irán, jako když padl šáh, všichni se těšili, jako kdo by litoval pádu autokrata. S tajnou policií, Tude a tak dále a tak dále. Sabak. Ale jak to nakonec skončilo? Prostě byli tam i liberální intelektuálové, demokratičtí intelektuálové. Chvíli byli i dokonce u moci, Khomeini je nechal, tak je buď emigrovali, nebo je postřílel. A skončilo to špatně. A toto je obava, že
že můžeme dostat něco mnohem horšího, než byli Mubarak nebo Zin Abidin bin Ali. To je ta praktická obava. A když se podíváme na praktické zkušenosti s demokracií tam, kde je, tak Irák, země je zničená občanskou válkou, nějak to funguje, ale není to extra hezké. Ale alespoň se tam už ti lidé nezabíjejí v takovém měřitku jako předtím. Gaza, naprostý průser. Svobodné volby vyhrál Hamas. Libanon, ta arabská země, která dlouhodobě měla jednak největší zkušenosti s demokracií, jednak měla největší kulturní, politické, ekonomické vazby se Západem. A jak tam vypadá ta demokracie? No opět, vůbec to není hezké. Jako jsou tam opět i demokraté, ale je tam i Hezbollah, což je jakási, jak to nazvat, prostě entita jiné země uvnitř Libanonu. A nevypadá to vůbec krásně, takže spíš bych, jako to, co vy říkáte, to by bylo ideální, kdyby to takhle skončilo, ale řekněme je příliš brzo, abychom se těšili, že to takhle dopadne dobře. Tak já si můžu zareagovat, teď říkáte, že vlastně příliš brzo, ale předtím jsme slyšeli, že se ničeho nedosáhlo. Což já jsem právě si tady napsal, že musím říct, že je příliš brzo ještě. Tak, slavit, příliš brzo slavit. Jasně, já vlastně říkám, že si myslím, že to skončí dobře. Já vlastně říkám, že dobře je, že ten proces nějakým způsobem začal. Protože když to skončí špatně, tak je velmi důležité, že ta vzpomínka, ta sdílená zkušenost z toho, co tam proběhlo, se prostě jako zářez na tu historii zapíše, protože si myslím, že konec konců i tak ta historie evropských zemích a jejich dostávání se k nějakému modelu, který ještě ani není podle mě úplně u konce, probíhalo přes mnohé revoluce, kontrarevoluce, viz Francie, kdy během 200 let bylo dvě různé monarchie, nebo monarchistický systémy, absolutistický a tak dále, pět republik. A zkrátka, nemyslím si, že nějaké obavy jsou důvod pro to, aby se ten vývoj zmrazil. A také si nemyslím, že je na místě hledat jakoby paralely s minulostí, protože zkrátka může se stát a myslím si, že v tomhle případě to tak je, že se díváme na něco, co úplně tak tu historickou paralelu nemá, že to je prostě něco novýho. A Irán se stal v roce 1979 za podmínky studené války, za podmínky a určitý perský specifikace, kdy ta clergy nebo toto duchovenstvo je prostě mnohem lépe zorganizované s jedním člověkem na vrchu, má úplně jiné jakoby politické cíle než třeba sunité v Egyptě a stalo se to za specifických podmínek historických, které mají vazbu prostě na Irán, tudíž nějaká paralela mezi tím, že se to může stát v Egyptě a že tam bude teokratický stát, není úplně na místě. A muslimské bratrstvo je hrozně komplexní hnutí, který vlastně není vůbec jednotný, protože když se budete bavit s těma jednotlivýma členama, tak si navzájem protiřečí a ukazuje se to právě teď, že v momentě, kdy musí teda vylézt z té mučednické ulity, kdy doposud ta jejich popularita byla založená na tom, že trávili desítky let ve vězení a byli mučeni a tak dále, a také ta popularita byla dána tím, že zkrátka neexistoval jiný vlastně nástroj, jak nějak ventilovat opozici vůči tomu režimu, protože Mubarak zcela úmyslně potlačil všechno, co bylo mezi ním a muslimskými bratry, to znamená nějakou liberální opozici. A jeden čas to byl nakonec náš spojenec Mubarak, který, aby oslabil muslimské bratrstvo, které už mu přerůstalo přes hlavu, tak začal podporovat ještě radikálnější islamistické proudy, což byli salafisté, kteří teď konformují některé politické strany. A tím neříkám, že muslimské bratrstvo je radikální proud, určitě z něj vystřelili lidi, jako je Zawahri a Al-Qaida a podobně. Ovšem, jak jsem říkal, je to široké hnutí, které právě teď, když dochází k tomu, že musí sformovat politickou stranu, tak se ukazuje, jak moc je rozdílné, protože to vypadá, že jeho členové budou asi ve třech různých politických stranách, protože ti mladí muslimští bratři mají úplně jinou představu třeba o tom státu, než to vedení, a vlastně od začátku vystupovali s těmi mladými sekulárními facebookovci a
budou zřejmě formovat jinou stranu politickou. A celkově si myslím, že ta podpora, byly nějaké výzkumy, ovšem to jsou výzkumy, že jo, veřejného mínění nebo podpory stran, a ukázalo se, že ta podpora je kolem nějakých 15%, dejme tomu, že by byla i 25, ale tam je tolik kdyby se obávat. Kdyby muslimské bratrstvo dosáhlo nadpoloviční většiny, kdyby armáda byla vůbec ochotná dopustit k tomu, že by muslimské bratrstvo usurpovalo moc, což je velké kdyby. A kdyby vůbec muslimské bratrstvo mělo tu jednotu a organizaci chtít tu moc usurpovat, prostě je tam tolik kdyby, že si myslím, že není úplně na místě šířit nějaké obavy a vůbec dávat rovnítko mezi muslimskými bratry a nějakými radikály, kteří usilují o krvavý střet se západní civilizací, protože muslimské bratrstvo jako takové není antagonistické vůči západu per se, že by to měli nějak geneticky zakódované, a rozhodně je to velmi pragmatický hnutí. A vlastně jsem chtěl reagovat tady na to, že se říkalo, že vlastně velmi dobře, že jsme byli takový tiší a moc jsme nevystupovali, což si třeba nemyslím, protože my jsme hlasní, když se nám to hodí a když z toho nejsou žádný nepříjemné věci, když se jedná o státy, jako je Kuba, a jsme tiší, když se jedná o státy, jako je Čína, tak zkrátka buď si budujeme image toho světového obránce lidských práv, anebo si ho teda nebudujeme a vyhneme se potom takovýhlemu zdání určitého pokrytectví. A samozřejmě, že vím, že to je určitá kombinace těch ideálů a těch zájmů. Jenom si myslím, že jako ideálně by se měli překrývat v tom, snažit se, aby k takovému pokrytectví nedocházelo, protože vlastně ta střední cesta je podle mě dost nemožná, že budeme nějakým způsobem prosazovat národní zájmy a zabalíme je do těch morálních, tak spíš to to pokrytectví ještě víc umocňuje. Takže buď si musíme vybrat a víc jako ideálně asi a být zcela jako čitelní v tomhle, protože jako krátkodobě nebo střednědobě takhle to dělají všichni, že jo? Ale já nevím, jestli je takhle možný fungovat ještě nějakou delší dobu, protože to vede právě těm situacím, jako vidíme teď. Já vám děkuju za ty reakce a poznámky, tady za to poslední obzvláště, protože samozřejmě asi spousta lidí by se shodla na tom, že nějaká míra jaksi dvojích standardů a alibismu je nevyhnutelná. Prostě jaksi žijeme jaksi tady v tom našem slzovém údolí, kde jaksi těmto problémům se vyhnout nemůžeme. Na druhou stranu jde o tu míru, že jo? A teda když Američanům tvrdíme 10-15 let nebo našim spojencům, že naše zahraniční politika je založená na hodnotách, a potom ministr zahraničí poskytne rozhovor, vy jste mluvil o tom původním odposlechnutém rozhovoru, který potom byl použit pro ten článek v Ekonomistu, ale potom před 14 dny pan ministr zahraničí dal jaksi nový rozhovor Hospodářským novinám, kde to vlastně zopakoval velmi natvrdo a kde přímo začal hovořit o tom, že česká zahraniční politika není založena na hodnotách, ale pouze na zájmech. Tak samozřejmě je to legitimní, ale potom bychom těm spojencům neměli 15 let tvrdit opak. Jo? Takže samozřejmě s tím já velmi souhlasím. Ještě jedna konkrétní otázka na to, co vlastně tady říkal před chvílí Roman, a na co byste reagoval. Vy jste mluvil na začátku o té arabské výjimce, že jo? A teď to, co, na co se zeptám, tak to nechápejte jako provokaci, vůbec ne, jako myslím to úplně vážně, jo? Že spatřujete v tom třeba jaksi nějaký, řekněme, jaksi aspekt, řekněme, rasismu, to znamená, že jakoby my jsme si věřili v tom 89., že máme na to, aby to u nás dopadlo dobře. A nepochybovali jsme o tom, nepochybovali jsme o sobě. Ale prostě těm Arabům, že jo, těm divným tam za tím mořem, tmavším, tak těm to nevěříme, těm nedůvěřujeme. Mimochodem, já se na to ptám proto, že to je téma, který se velmi často v těch argumentacích objevuje. A paradoxně to je argument, který sdílí, řekněme, jak západní levice radikálnější, tak je to argument, který převzali neokonzervativci.
američtí v posledních letech. To znamená, že jaksi američtí neokonzervativci v posledních letech se začali bránit té realisticko-pragmatické kritice toho jejich projektu demokratizace středního východu, že začali ty své vlastně pragmatické, řekněme, realistické kritiky, kterýž to postoj tady právě v té své předchozí promluvě jakoby reprezentoval Romaniuk, tak je začali obvinovat z rasismu. Vlastně, jo, jako pravicoví neokonzervativci začali tyhle ty pravicové vlastně své kritiky realisticky obvinovat z rasismu, že jak si předpokládají, že ty neevropské nebo nezápadní společnosti jsou prostě nějak jako inherentně neschopné tedy dosáhnout toho stejného pokroku a blaha, jako jsme schopni dosáhnout my. Jak byste se tady na ten argument tedy díval? Říkám, který potom začali používat i lidé jako třeba Wolfowitz, jo. Když jim teklo do bod, ano. No, já v tom nevidím jako rasismus. To určitě záleží, s kým se bavíte, jo, když teda mluvíme o akademické sféře, ale i tam, že často jsou určitě lidi, kteří mají nějaké sklony k něčemu, co je určitou jakoby nadřazeností, dejme tomu, nebo nějakým výrokem, jakoby, který asi hraničí třeba s tím rasismem, ale pak to samozřejmě nějakým způsobem zabalí do akademicky přijatelné terminologie a ještě navíc to zní jako docela racionálně, takže to je hrozně složité na rozdíl od lidí, který na první pohled je jasné, jako kam si je zařadit, tak to je pak složité nějak diferencovat, ale proto to a priori jako nerad třeba jako používám, protože já jsem zase osobně třeba háklivý na to, když se někdo označí za antisemitu v debatě o Izrael, protože to jaksi vylučuje ty lidi z té debaty, i když někteří antisemité jsou a používají kritiku státu Izrael jako nástroj toho antisemitismu, a někteří ale nejsou, ale pak když se to takhle používá, tak to prostě lidi vylučuje z debaty. A myslím si, že samozřejmě, teď zase jako nemluvím o té akademii, ale o veřejnosti, že určitý zkušenosti z posledních let a spojování těch témat, hlavně, jak jsem říkal, sledování toho regionu prismatem toho terorismu, že zkrátka, nebo určitý i takový ty zjednodušující pohledy na ten region, to znamená, že to jsou chudé společnosti, málo vyspělé, málo jakoby zkulturněné a tak dále, takže svádí k tomu prostě říct si něco takového. A já sám a samotní asi Arabové si taky vlastně připouštějí to, že třeba některé společnosti jsou lépe připravenější, protože mají určité výhody, jako třeba to Tunisko, že to je relativně malý počet lidí a jeden z těch opravdových národních států, který se neštěpí nebo nemá ten potenciál štěpit jako jiný státy. A teď jsem úplně zapomněl, kam ta otázka směřovala, protože jsem přemýšlel nad něčím jiným. Já myslím, že jste na ní odpověděl. Já bych krátce řekl taky k tomu, vy jste zmiňoval ten aspekt, my jsme si věřili, a srovnával se to s tím, že těm teďko nevěříme. Aby to srovnání bylo opravdu symetrické, tak byste se musel ptát, my jsme si tenkrát věřili, věřil nám Západ. A Západ nám nevěřil. Ta velice silná arogance, kterou možná teďko konstatujeme z naší strany vůči arabskému světu, panovala, a já vám můžu říct si, i panuje, ze strany Západu vůči východní Evropě. A to nemá asi s rasismem nic společného. To má společného s čím, co se odborně nazývá etnocentrismus. To znamená to, že každý národ si o sobě myslí, že je úplně nejlepší. A má ten sklon tohleto projikovat do všeho. Takže rasismus je příliš silné slovo, ale to, že se na ostatní máme tendenci dívat zhora, to si myslím, že máme všichni společné. My vychovaní v středoevropské tradici středoevropského rakouského pesimismu nevěříme, že náš národ je nejlepší.
Alespoň někteří z nás. Za sebe. Alespoň někteří z nás. Mluvte za sebe. Ale to není problém rasový, když už tak kulturně politický, protože když se podíváme na ten rok 89 u nás a Západ nám nevěřil, když se podíváme sem, tak to dopadlo relativně dobře. Když se podíváme na naše jihoslovanské bratry, tak to zase až tak dobře nedopadlo. Občanskými válkami, válkami mezi nezávislými státy a pokusmi o etnické čistky. Takže krásní bílí Slované jako nedopadli až tak dobře na Balkáně. A když se zeptáme dnes, máme obavu ohledně fungování liberální demokracie mezi Černochy na Jamajce. To povědí je, že žádné obavy nemáme. Díky tradici britského kolonialismu a britského právního státu, Jamajka, ať už jsou Jamajčané té nebo oné barvy platit, to je úplně irrelevantní, je celkem dobře způsobila pro demokracii. Ale blondětí modrooci Bělorusi zase až tak dobře nejsou způsobili pro liberální demokracii, jako jsou obyvatelé Jamajky. Takže to vůbec není otázka rasová. To je spíše otázka historického vývoje a toho, jak liberální instituce se etablovaly v historickém vývoji, nebo naopak neetablovaly. A rasa s tím nemá nic společného. Tak, teď bych dovolil otevřít diskuzi, prosím, tam. Musíte dovolit mojou poznámku ohledně toho... Musíte nahlas, pokuste se postavit se a skutečně křičet, aby vás všichni slyšeli, děkuji. Ohledně ty poznámky kolem toho rasismu, jestli tam ty lidi cítí nějaké rasismu v tom prostoru Západu, já bych asi řekl k tomu tuhle poznámku, že v tom postoji Západu jsou se na ty tři aspekty. První je filozofický, ideový, a druhý je strategický a třetí je čistě praktický. Ovšem tyhle ty tři aspekty jsou propojené, nejsou izolované. Potom se to odráží na tom přístupu. Ten první, ten filozofický, ideový, musíme říct pravdu, že existuje vyšší vůle. Já ji nazvu mezinárodní, nějaká mezinárodní vyšší vůle, která nemůže akceptovat, nemůže přijímat z principu, z přesvědčení, že nějaký arabský Fénix, jak to nazvu, má znovu zrození. Nemůže to spolknout. A odraží se to na jejich chování. Prostě oni věří, takový spisovatel, takový myslitel, filozof, nebudu říkat politikové, který věří, že existuje princip nadřazenosti národů, určitých národů a méně cenosti dalších národů. Pak je věc jasná pro něho. Taková revoluce, tam někde v Arábii, nemůže přijímat. Ten, když už tak jsme daleko od toho rasismu, ten druhý aspekt, ten strategický, to je opravdu velký problém pro ten Západ, protože my vidíme ty revoluce, ale nevíme, co bude dál, my nevíme, co bude za půl roku, za pět let, za deset let, celá oblast se mění a nikdo, ani prorok by nemohl tušit předem, co bude dál. Ale ovšem my nemůžeme čekat, až to tam skončí a řekneme to, co bylo správně udělat. Po bitvě každý je generál. My musíme, já teď reagujeme, my musíme jednat teď a musíme zkoušet jednat teď správně ovšem. A nečekat, jestli ty revoluce budou pozitivní, anebo dopadnou jako francouzská revoluce, anebo já nevím, jaká bolševská. To je, nezlobte se, to se nedá takhle dělat. Třetí, kolem toho strategického. Že celá oblast se bude pohybovat. Já uvedu jenom příklady a oni se zdají, dejme tomu, že hypotetické, ale věřte tomu, že ty možnosti existují, jak se bude ta oblast hýbat. Možná, že dojde k Unii, k sjednocení určitých arabských zemí, Severní Afrika, Egypt, Libye, Tunis, jestli se vyřeší Fiji. Jako proč by vznikl takový sjednocený stát, něco takového, proč by mohlo vzniknout v budoucnosti takový politicko-ekonomický blok, Turecko, určitý arabské země s novým režimem. Prostě ten dopad na celý Západ a na celý svět bude velký, ale my dneska opravdu nevíme, jak to dopadne. Tedy třetí aspekt, a to je čistě praktický, to jsou ekonomické zájmy a bezpečnost. Bezpečnost národů, bezpečnost nás, Západu a tak dále. To jsou opravdu čistě především zájmy. A podle toho to vypadá, že potom ty země jednotlivé, každá země má svoje zájmy, protože je to logické. Na tom není prosím vás nic špatného. Každá země, každý správný režim musí sledovat svoje zájmy a zájmy svého lidu. Jinak ale já bych charakterizoval dneska ten stav Západu, jestli můžu stručně, a je to škoda, ale nakonec, je škoda pro Západ a škoda ovšem proti arabské revoluci, že je to
váhavost, ztracenost a hledání alternativ. Děkuji. A vidíme to v posledních týdnech na postoji Západu, teďkom vůči Sýrii, Jemenu a Libii. V posledních týdnech ta Libie demonstruje evidentně, jak tady zaznělo, když už bylo vkročeno, tak je třeba diktaturu ukončit a nehrát i nějakou. Děkuji. Jinak ale poslední poznámku, prosím vás, a končím, protože jsem už vzal to střel. Jenom malou poznámku kolem Iráku, prosím vás, že dnešní režim je přece jenom trochu lepší než bývalý, protože se zabije méně. Nezlobte se, pane Joku, má to málo informací o dnešní Iráku. Zabije se opravdu víc a ve vězeních a v žaláždích je mnohem víc lidí, než za Saddama Husseina a věřte mi. A já vám dám, jestli budete chtít, dokumentaci k tomu. Tak, děkuji. Prosil bych panelisty o reakci, pokud chtějí reagovat. Tak, prosil bych další otázky. Tak tam zadu kolega. Prosím, postavte se a mluvte na hlas. Já bych se vás zeptal, když jste hovořili o sociálním dialogu. Je důležité, aby režim, který vznikne, nebyl otevřený od západní. Nicméně, nesmím zapomínat to, že naše jednání je to bez jakéhokoliv věku, může tento postoj zase ovlivnit. To znamená, nemůže naši nečinnost způsobit, že ta strana, která jde z revolucí vítězně, bude vůči západu nepřátelská právě pro jeho nečinnost? Děkuju. Nemyslím si, že nečinnost automaticky způsobí nepřátelství. Nepřátelství způsobí to, když se postavíme polovičatě na stranu jedné frakce v občanské válce a ta frakce prohraje. To nám způsobí nepřátelství té vítězné frakce. Ale samotná nečinnost, když už se ta frakce dostane k moci a ustaví se, a pak ji respektujeme, obchodujeme s ní a bereme ji jakožto partnera, pak si myslím, že důvod nepřátelství není. Ale problém je, že mám dojem, že Západ je viněn tehdy, když intervenuje, viz Irák, i tehdy, když neintervenuje, viz izraelsko-palestinský problém Irán. Takže mám dojem, že někteří lidé chtějí vinit Západ, i když něco dělá, i když nic nedělá. Já jsem vlastně často kritizoval třeba naší politiku nebo západní politiku, že byla až moc pasivní, ale tím vlastně neříkám, že jsem chtěl, aby jsme podobně právě k tomu docházelo mnoho let v minulosti si vždycky v té zemi vybrali jednoho koně, na něj vsadili a nějak ho protlačili a tím vlastně problémy v těch zemích ještě zhoršovaly. Já jsem vlastně poukazoval pouze na to, že je určitá míra že je možné se vyjádřit tak, aby to bylo ještě v nějakých hranicích toho, aby to nebylo chápáno jako příliš velké vměšování. To znamená, že může stát vyjádřit znepokojení nebo v tvrdších termínech než znepokojení nad tím, jak třeba ti lidé, co protestovali, jak na ně bylo útočeno režimem, což třeba ani tohle my jsme v podstatě nedělali. Myslím si, že ten třeba postoj Baracka Obamy byl a je celkem správný a musí asi čelit velkému tlaku s obou, jak ze svých vlastních řad, tak ale z řad třeba republikánů, což asi není lehké, ale právě protože Západ měl tu snahu vždycky si vybrat jednu z tu skupinu v těch zemích v minulosti, vedla k tomu, že se ty problémy spíše zhoršily. A nejenom třeba vybrat, ale přímo nějakým způsobem jí tam exportovat. Tudíž si myslím, že ten příklad Iráku a srovnávat vývoj v Iráku s vývojem v Egyptě není na místě, protože Irák byla země, která prodělala invazi a kde se ta vláda, která tam přišla po té invazi, v podstatě se stavila mimo tu zemi. Kdežto například v Libii ta vláda vznikla
nebo ta provizorní vláda vznikla z té země, což vlastně, což dokazuje i to, že Západ vlastně neví, s kým tak úplně jedná, což je vlastně pozitivní, protože to znamená, že Západ tady tu provizorní vládu sám nesestavil. A ten vývoj v Egyptě je už úplně jiný než v Iráku, protože samozřejmě jako srovnávat tady ty dvě události se nedá, takže nemůžeme predikovat na základě Iráku, jakým směrem bude Egypt, nehledě na to, že v Iráku jsou sektářský a další rozdíly. No, jenom na okraj, aby jsme všichni tři promluvili. Já bych spíše řekl, že o Západu se vůbec mluvit nedá, pokud jde o nějakou společnou akci, právě protože žádná společná akce neexistuje. Vždycky existuje jenom pár aktérů, ten či onen, podle svých vlastních národních a právě aktuálních vnitropolitických konstelací a podle toho jedná nebo nejedná. A celkově viděno, i právě ten příklad nám to ukázal, je Západ spíše ten, který recipuje, to znamená reaguje na to, co se někde odehraje. Abych si moc přál, kdyby to třeba byly aspoň západní tajné služby, které něco provedly v tom islámském světě, co směřovalo k tomu povstání, které teď zažíváme. Já se obávám, že nic takového nebylo, že se omezili čistě na to. Ostatně Wikileaks nám to dokládá, ostatně omezili se jenom na to, že registrovali, co se děje, nebo že se nic neděje. Ale ta vstřícná, ofenzivní, utvářející zahraniční politika Západu vůči jakémukoliv regionu v podstatě neexistuje, protože ten nejvyšší kolektiv, který ty státy jednotlivě sami pro sebe, západní státy a jako celek mají jejich vlastní veřejné mínění, které už se dávno odvyklo bojovat. A dnes náklady boje, ať už ekonomické nebo lidské. Takže Západ přihlíží a snaží se omezit škody. To je maximum, co můžeme od nás očekávat. Jestli to chcete vykládat jako něco, co potvrzuje Toynbeeho nebo Spenglera, tak vám v tom nebudu bránit. Děkuju. Je nějaký další dotaz? Tak tam se kolega přihlásil dřív od Ofous, potom registruji vás. Já se chci zeptat na to, o čem hovořil pan doktor Bloch, a to o spojení zájmů a ideálů jako fundament zahraniční bezpečnostní politiky. A v poslední době se ukazuje, že toto spojení je asi nekompatibilní, že zájmy demokracie v jednotlivých arabských zemích a zájmy Západu, jakožto svojí bezpečnosti v době, kdy je ta situace nestabilní a máme zde i některé historické precedenty, kdy ta demokracie vedla spíše k islamismu, se ukazuje, tyto zájmy nejsou kompatibilní a zdali zde nebude nějaký prostor pro proměnu těchto zájmů nebo těch ideálů, právě proměnu těch ideálů k ideálu třeba bezpečné a bohaté Evropy, nebo takhle. Že by nešlo o, že by se zahraniční politika neprezentovala jakožto vývoz demokracie, ale jakožto zajištění bezpečnosti. Ten problém trošku je daný významem slova demokracie. Někdy se pod demokracií rozumí čistě pouze většinová vláda. A taková tu demokracie může být dobrá nebo špatná. Může to být velkorysá vláda většiny, umírněná vláda většiny, alebo to může být ona tyranie většiny, velice krutá vůči menšinám. A někdy především Američané mají pod názvem demokracie tendenci rozumět to, co my tady nazýváme, řekněme, ústavní vláda nebo liberální demokracie. To znamená celý soubor institucí, kterých nejde pouze o hlasování, o výběr vlády hlasování, ale o právní stát, garanci individuálních svobod, listinu práva svobod, prostě celý ten ústavní režim. A já bych řekl, že naším ideálem nemá být demokracie v tom mechanistickém smyslu, to znamená, že pouze se odevzdají hlasy, zejde nějaký vítěz a ten vítěz si pak vládne úplně svévolně. Toto nikdy nemá být naším ideálem, ani myslím si od listopadu 89 ani nikdy nebylo. A pokud ten ideál ale definujete tak, že je to ta vláda, která nejvíce zohledňuje lidskou důstojnost, lidská práva, včetně vlastnických práv, tak si myslím, že pak ten rozpor mezi ideály a zájmy není. My si skutečně přejeme, aby všude na světě byly vlády, pokud možno toho charakteru, jako je ta naše. Toto z okolností není vynález neokonzervativců. To už viděli staří Řekové v Peloponéské válce, že země s tím samým typem režimu mají tendenci jak si koagulovat, se spíše spojovat.
a že země je v bezpečí, když je obklopena jinými zeměmi, které sdílejí víceméně ten samý typ režimu, s těmi samými hodnotami, cíly a tak dále. Takže já si myslím, že platí, že naším zájmem a zároveň naším ideálem je, aby v arabském světě a i jinde ve světě byly režimy, které jsou stabilní, pokud možno nekrvavé vůči vlastním občanům, nejsou agresivní navenek, ať již otevřenými agresemi přes hranice nebo sponzorikem terorismu, kde existuje vláda zákona vlastnická práva, s kterým chce obchodovat, a kde státní režim zohledňuje i lidská práva svých vlastních občanů. A pokud takhle definujete náš ideál, tak si přejeme, aby všude v Arábii takovýchto režimů bylo co nejvíc. A pak je ta druhá praktická otázka. Jaká je ta cesta, která nejlépe nás dovede, nebo je dovede spíše, toto je jejich úkol, ne primárně nás, abychom naordinovali jejich režimy, to je jejich úkol, která je dovede k tomu, aby se tyto režimy ustavili. Je to spíše cesta přes volby, znamená přes vládu většiny, anebo je to spíše cesta přes budování institucí, nezávislých soudů, garance vlastnických práv, svoboda tisku, ochrana náboženských menšin ze strany režimu. Přičemž, jak je ten režim vybírán, jak je formován, je druhotné. Já si myslím, že ano, že toto je častokrát ten případ, že méně důležité, než trvat na tom one man, one vote, což může někdy dopadnout, jak britští toryové, co toryovští cynici, když se dívali na subsaharskou Afriku po dekolonializaci, tak to komentovali tak, že one man, one vote once. Jednou je zvolen Robert Mugabe a vládne 30-40 let. A ne celkem liberální. Takže spíše budování liberálních institucí, vlastnická práva, svoboda slova, vláda zákona, je myslím důležitější než westminsterský typ parlamentní demokracie hned od začátku. A pokud to takhle redefinujete ideály, to znamená ne pouze demokratická procedura, ale spíše instituce liberálního právního státu, pak si myslím, že ten rozpor mezi ideály zájmy není až tak ostrý. Na pár výjimek, jako ten Bahrajn například. Ale to je skutečně výjimka. A dlouhodobě to není problém. Si myslím. Další reakce. Tak, tam byl kolega s další otázkou. Děkuji za otázku. Já jsem myslel tím, že je důležitý proces spíš než ten výsledek z toho důvodu, protože jsem přesvědčený, že hybatelé toho procesu jsou právě ti lidé, kteří, kdyby jim bylo umožněno splnit ty ideály, se kterými do těch protestů šlo, tak ten výsledek by byl dobrý. To znamená, já jsem spíš reagoval na takové ty argumenty, že ta revoluce v uvozovkách může být unešena někým jiným, třeba lépe organizovaným, který ty protesty jako takový nezačal, ale který je může unést. Takže já jsem vlastně říkal to, že tam bude ta historická vzpomínka vzedmutí za nějakými ideály, které já definuji jako demokratické reformy,
A i když to bude uneseno něčím, někým jiným, což asi nemyslím, že se stane jako do 100% míry, že tam bude třeba nějaký hybrid nakonec, ale i když by se tohle stalo, tak vlastně to může motivovat třeba příště, protože se zase vytvoří taková legenda, takový vlastně mýtus, všechny takové ty akce a jednou ti lidé, co byli na Tahríru, budou starší, vlastně oni budou v podstatě tím rozhodujícím segmentem populace, ovšem zase jasně, že na Tahríru bylo nějaký procento lidí, který žije v Egyptě a ne všichni jsou aktivisté na Facebooku za liberální demokracii, ale myslel jsem tím, že zkrátka ideály, které vzešly, se tím nestratí, nepřebijou, kdyby ten vývoj byl špatný, protože tak to konec konců bylo i v té Evropě, prostě byly nějaké ideály třeba v té francouzské revoluci nebo i dejme tomu v Německu před válkou a pak to přebyl nějaký horší režim, ale pak jako by bylo na co stavět, navazovat, vytvořil se ten národní mýtus, protože je hrozně potřeba, aby oni to vzali za svoje, že to je jako autentický a je mi jedno, jestli to není pravda nebo ne, ten mýtus, jestli za proroka Mohameda jeho působení v Medíně byl nějaký protodemokratický režim nebo ne, ale pokud jako se to stane jejich mýtus a mají stavět na něčem vlastním, aby to nepůsobilo tak cizorodě ten prvek, i když ty mladí lidi třeba tím to tolik nevadí, si myslím, oni jako vyloženě hlásí otevřeně, to je západní model a my ho chceme napodobit, protože prostě funguje napodobit třeba mírně v našem kontextu, ale chceme to dělat jako v Evropě. No a k té druhé otázce, prostě já si myslím, že třeba v některých podmínkách se asi hodí něco jakoby označkovat a zabalíkovat, jakože to je jedna civilizace, ale jakoby srovnávat Indonésii, Turecko s Mauretánií, jako nemyslím si, že by tam byl nějaký, vy asi narážíte na to, že jakoby ty hodnoty, co vycházejí z islámu, jsou nějakým v rozporu s tím, jak my chápeme třeba lidská práva a tak dále, ne? Určitě. Jo. No to já si jako nemyslím, protože to je asi na jinou debatu, ale vždycky závisí na té interpretaci, já nevnímám islám jako něco monolitického. Navíc jako ten koncept, když se bavíme teď o těch arabských revolucích a říkat islámská civilizace, já vím, že v Iránu taky něco jako trochu proběhlo, ale všechno probíhá v arabském jako regionu, tak je to zavádějící ze dvou důvodů, jednak, že teda neříkáme arabský, ale islámský, protože chceme dát tu konotaci jako toho islámu, ale je to urážka těm křesťanským, kurdským a já nevím jakým demonstrantům, který tam taky umírají. A myslím si, že jako často je zatím agenda, jakoby, protože islám v poslední době už má konotaci toho zla, takže když se řekne islámský politik nebo politický islám nebo islámská civilizace, tak ta debata sklouzne nebo aspoň se vytvoří něco takového a za to si můžou jako sami ty skupiny, které spáchaly 11. září a tak dále, ale když já si nemyslím, že existuje jakoby západní civilizace, tak tady můžeme debatovat o Huntingtonu, ale sám asi víte, že já nevím, když toto rozdělení bylo tak bylo založené na nějakých anekdotických jako příkladech a argumentech, které se mu prostě hodily a ty jiné úplně vypouštěl, takže on vždycky ty rozdíly jakoby vypouštěl a to, co tam našel ty spojnice, tak zdůraznil, ale bylo to jako celkem snadno vyvratitelný a někdy to může sloužit jako tomu té debatě, že se to něco zjednoduší, že tady přece jenom říkáme západ, že jo, a myslíme tím něco, asi třeba každý něco jiného, nebo říkáme východ a i v rámci toho takzvaného západního světa je, myslím, velký rozdíl mezi Rumunskem a Norskem a
Myslím si, že třeba rozdíl mezi Tureckem a Bulharskem je daleko menší než rozdíl mezi Bulharskem a Británií. Tak jako asi tak. No, já bych to možná trošičku přece jenom relativizoval. Sice já se opravdu domnívám, že existuje cosi, co specifikuje určitý historicko-kulturně sociální okruh. Že prostě tím, že vyřídíme Huntington, přičemž anekdotická evidence v sociálních vědách máme jenom anekdotickou evidenci. Sociální vědy nemají žádnou evidenci jako přírodní vědy. To znamená, to je jenom otázka většinového rozhodnutí těch, kteří momentálně mají ty nejdůležitější profesury v nejdůležitějších univerzitách. To je mainstream. Kdysi byl mainstream Fukuyama, pak byl mainstream Huntington, teď je mainstream něco úplně jiného. Znáte, sociální vědu bychom neměli přeceňovat. Z toho pro mě samozřejmě plyne, že je daleko zajímavější, čím ti lidé, teď ti normální prostí lidé, každodenně žijí. A co je pro ně specifické, když se na to díváme, co možná nejobjektivněji. A pak prostě nemohu jinak, než konstatovat, že v tom islámském světě má náboženství mnohem ultimativnější, jednoznačnější, přímější roli pro každodenní život, než v tom západním světě. Ať už teda mluvíme o České republice nebo o Francii, tenhle ten západní svět je tímhle charakterizovaný. Dlouhou debatu na tom, jaké jsou civilizační okruhy, vést nemůžeme, ale dala by se vést, ale na ní prostě není čas. Ale tenhle ten fakt, který je právě i pro tu naší diskuzi dneska, řekl bych, úplně klíčový, je jednak proto, protože právě ta dominantní role náboženství v každodenním světě způsobila to, že tyto země, že tam zastydla změna, která teďko exploduje. A jestliže se podaří tuhletu zastydlou změnu převést do toho, že se trošku potlačí ten každodenní význam náboženství v islámských společnostech, tak to bude ten maximální úspěch, který můžeme dosáhnout. Pan Laštůvka. Já jsem velice líduji, že jsem nemohl být od samého začátku a nemohl reagovat, nicméně na to robím všechno, který bych provokoval no, jistě. Reakci. Já jsem samozřejmě se trošku v tom světě taky pohyboval a neřekl bych, že to, co se teď děje v arabském světě, je motivováno právě těmito islámskými kořeny. Já mám pocit, že to, co se teď právě děje, je v zemích, kde ten islám byl dlouhodobě desetiletí potlačován a to brutálním způsobem s naším přiblížením, s naší benevolencí a až s naším souhlasem, když ne podporou. Vracím se k tomu, co se tam děje. Můj pohled na tenhle pohyb v arabském světě dneska je, není to marginálie, není to nějaká přechodná, nějaký přechodný jev, něco okrajového, je to geopolitická změna v tom prostoru, s kterou se musí Evropa nebo americký svět vypořádat. Všel jsem, že smyslem této debaty mělo být otevření toho, jak k tomu máme přistupovat my v Evropské unii, Evropská unie. Na to jistě souhlasím s předřečníky, kteří tady u stolu moudrá slova pronesli, žádný univerzální recept není. Západ, který jako používáte, tedy Evropa, není schopná nějakého jednotného aktu, jednotného činu. Je otázka, jestli je to taky dobře, kdo by byla. Nicméně z mého pohledu určitě platí, co je chybou, je islamofobie, která se pěstuje zbytečně, protože bez respektu, ať se na to díváte, jak chcete k tomuto náboženství, těžko s tím světem, byť na začátku této proměny nebyl, tak rozhodně v tom světě svou roli hraje, tak nebudeme schopni nalézt nějaký dialog. Že východisko do budoucnosti, z mého pohledu, pro euromerický prostor je dialog. Nepochybně i s islámem. Nedovedu si představit ostatní Afganistán, toho je živý důkazem, že bez respektu těmto faktům prostě nelze silou ani jakými společnými akcemi dosáhnout žádné změny. A druhá věc, kterou bych chtěl poukázat do našich řad, je, že jsou dvojí standardy, které uplatňujeme vůči světu. Já bych chtěl, vzpomínám si na jedno setkání s ministrem zahraničí bezvýznamné země, největší demokracie na světě, jak sami říkají, Indie.
A mi říkal, vy, Evropané, vaše dvojí standardy, a pak jsem se s tím mnohokrát potkal, to je věc, která podle mého názoru je do budoucna něco, co musíme podle mého názoru opravdu umět opustit. Rozumím realpolitice, často je samozřejmě lidská práva napět nafta důležitější než lepsos jiného, což vidím třeba teď v Sudánu. Nicméně v tomto geopolitickém této změně a dialogu s tím, podle mého názoru, bez opuštění dvojí standardu, se nemůžeme do budoucna dohodnout. Je obtížné hovořit v arabském světě, z mé zkušenosti, o něčem a přehlížet to, co se děje. V Palestíně, přehlížet to, co se děje v Saudské Arábii, přehlížet to, co se děje v současné době v Bahrajnu. To souvisí s tím, že se díváme na arabský svět, jak na co mladou generaci stran oprávněně, s nadhledem a respektem. Mají už historickou paměť, oni toto všechno vnímají a tohle všechno z mého pohledu z hlediska budoucnosti, koexistence těchto, no, když ne světu, tak těchto dvou částí je naprosto, naprosto nezbytná. Ale nechci zdržovat, měl bych ještě mnoho dalších poznámek. Stát jenom jednu detailní, zaslechl jsem, že Al-Qaida vznikla z muslimského bratrstva. Pokud já vím, tak Al-Qaida vznikla v roce 1984 v Afghánistánu jako návrhová kancelář Muhadžírů pro svatou válku proti Sovětu. Pak se nám to kapku vymklo z ruky a vznikla z toho jakási Al-Qaida. Děkuji. Děkuji. Reakce? No, já, pane Vašku, v komisi samozřejmě těžko budeme rozumět, to je, ale to je úplně v pořádku, to je historicky inspirativní, já doufám pro vás taky. Jenom víte, ty kategorie jako respekt, to je všecko strašně fajn. Mě by samozřejmě zajímalo, jestli i kdybychom byli schopni ten respekt prokázat, jestli to bude pro tu adresátu, pro tu stranu adresátu dostatečně jednoznačné, dostatečně pokorné, dostatečně intenzivní, jakkoliv chcete, jestli to bude prostě akceptováno jako respekt. Já mám dojem, že ta druhá strana, teď když mluvíme o Afghánistánu, ta druhá strana myslí ve zcela jiných kategoriích než respekt. No? A to jsou ty opravdu ty pramocenské kategorie, ano, přesně tak. Takže my si dobře rozumíme, jasná věc. Potom ještě jeden, tu výtku indického ministra zahraničí, víte, dvojí standardy platí ke každé politice. Všecko, co děláme, má hezký důvod a skutečný důvod. Včetně indické politiky. Takže to bych nebral moc vážně. To je prostě argumentace v příjemném rozhovoru, ale ve skutečnosti to nepopisuje nic, co by bylo specificky západní. A ty dobré, správné, kteří mají jenom jeden standard, dejme tomu v Indii. Jo, pro mě, za mě určitě. Můžete? No, samozřejmě to bylo pomoc s tím ministrem zahraničí, ale když se hovoříme o standardech, o lidských právech, ale kritizujeme Severní Koreu, já nevím, kde je to s lidskými právama horší, v Severní Koreji nebo v Saudské Arábii. A chtěl bych jako poznamenat, že bez toho, aniž by mě k tomu dokoliv evokoval, tak myslím si, že to je třeba vnímat. Vnímat určitě. K něčemu učíme a k něčemu hovoříme. To jsou ty dvoje standardy, které bez ohledu na další aspekty reál politiky lidé toho světa vnímají. Tečka. Bahrajn dneska a to tež. Můžu ještě k tomu. Pokud jsem vám dobře rozuměl, vy jste, možná se pletu, pravte mě, ale myslím, že jste říkal, že Západ podporoval režimy, které byly velice kruté vůči islámu. Já myslím, že ne. Jako, v Egyptě jako, je islám potlačován, nebo v Tunisku byl potlačován, nebo v Saudské Arábii potlačován. Když už tak bych se trošku zaslzel nad osudem egyptských koptů, ale uznávám, že ještě egyptští koptové jsou v Egyptě relativně na tom dobře ve srovnání například s potenciálními křesťany v Saudské Arábii, ale představa, že tyto režimy byly nějaké kruté vůči islámu, to si myslím, že to jako nebyla pravda, že jako islám, možná k některým islámským proudům, to bych už uznal, alavická entita je určitě krutá vůči některým sunnickým proudům, ale vůči islámu jako takovému ne. A druhá věc, pan profesor Robešek to zmínil, dvojité standardy. Dvě věci, za prvé, vždycky budou. Česká republika bude mít vždycky jiné privilegovanější vztah a pozici vůči Slovensku, než vůči Ukrajině. A Německo bude pro nás vždycky důležitější než Čína. To znamená, dvojí standardy vždycky budou, za prvé.
A za druhé, když už to, se o tom bavíme takhle globálně, tak Západ jsou ty země, které je nejméně používají, nebo se aspoň snaží používat. Protože alespoň jsme si vědomi toho, že existuje nějaký univerzalismus lidské důstojnosti, ale myslím si, že indický ministr zahraničních věcí, že mu je úplně jedno, co se děje v Libii. Jako jemu to je úplně jedno, co se děje v Libii. Tady prezident Obama z důvodu, ať již těch nebo o něch, zaslzil při představě, nebo až se tvářil ze slzí při představě, nad tím, jak dopadne ubohé Benghází. A proto něco dělá. Ale myslím si, že indickému ministru zahraničí by bylo úplně jedno, co by se stalo. Naprosto jedno. Takže to jsou ti poslední, kdo nás mají co poučovat o dvojitých standardech. Ale právě proto ten indický ministr zahraničí dostává jeden standard. Ano. Tak tam kolegyně se hlásila. Tak prosím asi všechny tři panelisty. Tak Evropská unie má určitý nástroje, ať už v rámci toho ne úplně unie pro Středomoří, ale evropské sousedské politiky spíš, kdy určitý finance byly alokovaný na podporu lidských práv a demokracie, kdy dokonce to mohlo být podmiňovaný lidská práva a demokracie nějakými ekonomickými koncesemi, akorát to nikdy nebylo využívané, ty prostředky na to byly minimální a zkrátka vždycky byl důraz na tu ekonomickou stránku, než na nějakou práci s tou občanskou společností. Něčemu tam docházelo, ale rozhodně ty priority byly seřazeny úplně jinak, takže tady vidím určitou možnost a revidovat ty akční plány s těmi zeměmi, jako je Tunis nebo Egypt, a alokovat víc těch prostředků spíš do tady té kapitoly. A taky si myslím, že je chyba třeba, když člověk jede na návštěvu do té země jako Hillary Clinton a úplně ignoruje jako muslimské bratrstvo, protože to je přesně zase opakování toho, co vždycky Západ dělal, že si vybral jednu stranu a tím zaséval ten rozpor v té společnosti ještě víc. Tam není vůbec důvod, proč se nebavit s muslimským bratrstvem. To jsem vůbec jako nepochopil a tohle by se měli Evropané taky vyvarovat při těch návštěvách. To možná teď odbočím, já chápu, že pragmaticky by měl člověk mít vztahy s jakoukoliv zemí, ať je tam jakýkoliv režim, ale je rozdíl mezi nějakými pragmatickými vztahy a tím, když reprezentant toho státu prohlásí o tom diktátorovi, že je jeho rodinný přítel, nebo když tam bivakuje na dovolený zadarmo po různých hotelech a podobně, tak tam vidím jako prostor pro to jakoby chovat se podle nějakých standardů. Tak moje odpověď je svrchovaně hypotetická, protože předpokládá, že Evropská unie by byla schopná jednotné akce, což není a nebude, v dohledné době jistě ne. Ale když tuhle tu hypotézu, protože jste dáma, tak nemohu odmítnout, když tuhle tu hypotézu prostě akceptuju, tak by byl můj ideál by byl, aby se Evropané snažili udělat maximum pro to, aby urovnali cestu do toho regionu pro své investory. Ani ne tak pomocí nějakých společných peněz a fondů a rozhodování s vládami, nýbrž maximálně urovnat cestu pro vlastní podnikatele do tohoto regionu. A zároveň, aby udělali trošku něco proti tomu, jak se v tomhletom regionu a nejenom v něm, v celé Africe chová Čína. To znamená, aby se snažili kompenzovat tu ofenzivní ekonomickou politiku Číny, která se týká skupování půdy a obsazování nalezišť surovin. V tomto ohledu by bylo žádoucí, aby Evropa něco udělala. Jak říkám, nedělám si iluze o tom, že by to dokázala. Když se podíváme, jak dopadl Nabucco, tak je jasné, že ani to, co vlastně leží na našem území, nejsem schopný zvládnout, natož něco, co leží mimo naše území. Původně jsem vám chtěl říct velice zlou a cynickou odpověď. A ta připravená zlá cynická odpověď byla ta, že bych tam poslal Cathy Ashtonovou a tím to mluví do duše.
včetně muslimského bratrstva, je poprosit, ať jsou hodní. Ale ne, ale teď vážně, jako pan profesor Robešek to řekl prostě, a já s tím velice souhlasím, cesta k dobrým vztahům je prosperita. A já osobně při pohledu na západní evropskou historii, například britskou, tak vidím, že nejdřív vznikla blahobytní střední třída, byl právní stát, a pak příslušníci střední třídy postupně požadovali podíl na politické moci. Mimochodem, to byla i východoazijská cesta k demokracii. V zemích jako Jižní Korea, Tajván, Filipíny, Tajsko částečně. Nejdřív prosperita, vládní stát, střední třída, bohatá, požadování podílu na moci. Benigno Aquino, to ještě Marko zavraždil, jeho vdova první demokratická prezidentka. Myslím si, že toto je dlouhodobě realistická cesta, takže vlastnická práva, prosperita, vznik střední třídy nezávislé na režimu, to znamená nejenom partajní, který je v té stavné straně, jako je ta vládnoucí strana, aniž v Egyptě, Tunisku, Libii, to je jedno, aby měl ekonomickou prosperitu, ale prostě aby lidé, kteří si nezadají s režimem, aby mohli mít nezávislé živnosti, nezávislé na režimu. A pomoci ekonomické svobodě v těch zemích. To je dlouhodobá strategie Evropské unie, jakožto instituce, která není bezpečnostní primárně. EU to není NATO, to nemá vlastní síly, ani nebude mít společné vrchní velení. A druhá je praktická, je imigrace. To znamená, Evropská unie, pokud je toho schopna opět, což, a já nevím, do jaké míry je schopna jednotně, do jaké míry jednotlivé země, to je z Francie, Itálie, nezávislé od sebe, mohou řešit problémy imigrace, nebo zda naopak Evropská unie jako celek je schopna řešit imigraci, ilegální imigraci, a myslím si, že to je pro ní úkol. Prostě. Tady ty vlády, pokud nechtějí být smeteny hněvem vlastních voličů, především vlády v Jižní Evropě, tak musí něco dělat s ilegální imigrací. Co každá rada drahá? Já neumím dát hezkou, krásnou odpověď. Hezká, krásná odpověď je ta, že nejlépe lze vyřešit problém ilegální imigrace tehdy, když ilegální imigranti vůbec nebudou mít důvod opouštět své vlasti a snažit se imigrovat k nám. To znamená, že prosperita bude čekat u nich doma. To je, myslím, to bezpečné řešení, ale to je dlouhodobé. To je dlouhodobé řešení. Ale bezprostředně hned teď, jako země jako Itálie mají problém s legální imigrací. Ještě prosím o poslední otázku, pokud je. Tak tam vzadu, kolegyně, úplně vzadu, ano. Tak děkuju. Prosím o reakci, kdo chce reagovat. Prosím, pojď. A když se podíváte na Spojené státy americké, tak tam určitá křesťanská lomeno konzervativní síla a má za následek invazi do Iráku. Jako politika v těch zemích vychází taky z nějakých křesťanských hodnot a tradic. Já chápu, že islám, to je zase taková paušalizace, prostě záleží vždycky na interpretaci, jak se k tomu různé proudy takzvaného politického islámu postaví. To znamená, vahábisté v Saudské Arábii
A rozdíl, jeden rozdíl mezi nima a muslimskýma bratrama je ten, že vahábisté akceptují autoritu nevoleného absolutního panovníka, aspoň některý ten hlavní proud vahábistů, když to muslimští bratři otevřeně deklarovali, že budou participovat v demokratickém systému, který podle nich má ospravedlnění v islámu, podle jiných skupin ten demokratický systém tam oprávnění nemá. A to znamená, že ta obrovská diverzita, která existuje v rámci takzvaného politického islámu, který se paušalizuje vždycky na nějaký islamismus, který rovná se netolerance, rovná se hrozba, to je prostě paušalizace, která bohužel jako se nedá vyčítat. Já třeba o tom tak strašně taky nevím, ale aspoň jakoby se teda snažím vyhýbat té paušalizaci, protože už jenom studium těch různých diverzních pramenů vám ukáže, že to je naprosto složitý, takže buď musíte být opravdu absolutní expert a i ten, i pro ty samotný sunnický šejky, kteří spolu debatují velmi živě, tak ani těm to není jasný, protože právě každý interpretuje islám jinak a většina z vás, z nich vám řekne, že hodnoty jako úcta k lidskému životu, rovnost a tak dále, v tom jsou, já tam nevidím žádný kontrast, jako rozepři mezi a já nejsem muslim, ale a nevolil bych muslimský bratrstvo, ale myslím si, že jako šmahem prostě schodit celý ten region s tím, že tam nikdy nebudou mít demokracii nebo nemůžou kvůli tomu, že to je islámská společnost, tak mi to nepřijde úplně správný. A taky bych tady trochu obrátil, protože jako pod tím je trošku taky pocit určitý jako hrozby, která emanuje z toho regionu. A já bych to možná úplně obrátil a podíval se třeba na ty Araby, jak oni vnímají ten západ. Že pro koho je kdo větší hrozbou? Jsou v západním světě nějaké arabské nebo muslimské vojenské základny? Je nějaká evropská nebo západní země okupována? Měnil se režim nebo měnila se vláda v nějaký ze západních zemích kvůli tomu, že tam byl zásah z arabské země? Ne, ale naopak to tak je. Tudíž ten Arab, ten váš islamista může být tím západem mnohem víc jakoby bezpečnostně ohrožen se cítit, než je tomu naopak, což je takový jako paradox, že se to často jako vnímá jenom z té jedné perspektivy. Děkuju. Tak u nás slepice a kuře je velký problém, jo? Protože kdo kdy s kým začal, že to je opravdu velmi složitý problém, který by se mohli táhnout až do pravěku, kdo byl vlastně ten první, který to všechno způsobil a kdo je vlastně teď ten, který je chudák a trpí tím. Tak daleko bych se nechtěl pouštět, to si myslím, že není to pravé, ale ani si nemyslím, že arabská politická teorie, která bezesporu existuje právě ve všech těch diferenciacích, které tady byly charakterizovány, nastíněny, že je pro tamnější vládnoucí potentáty skutečně relevantní. Pro ně je nakonec rozhodující to, kdo má více tanků, jak když si řekl Stalin, když mu řekli, že papež ho kritizuje. To znamená, ta konkrétní operativní moc je nakonec to, co rozhoduje a sociální věda, já jsem sociální vědec a dejme tomu i potom politické teorie se přizpůsobí nebo se zapomenou nebo se zamlčí. Ale s tou dámou vzadu souhlasím alespoň v jednom a velice, velice energicky a sice s tím, že musí napřed přijít Martin Luther a Jan Hus, sekularizace společnosti. A pak můžeme za dlouhou dobu přemýšlet o tom, co by z toho někdy mohlo být, jestli spíš demokratické nebo nějaká specifická forma. A samozřejmě nějaká specifická forma, ale to vytlačení bezprostřední přítomnosti náboženství z každodenního života s tou ultimativitou vyžadování řízení všech kroků. To je ten první nejdůležitější, ta první nejdůležitější etapa, kterou ještě bohužel máme před sebou. Jestliže to, co se teď odehrává v islámském světě, k tomu trošičku přispěje, tak můžeme být rádi. Dvě věci. Jednak poznámka, kterou řekl pan kolega, kdo se může cítit více ohrožen, zdamí nebo islámský svět. No,
to není otázka jenom záměru, ale i aktuální síly. Já si myslím, že západní země mohou intervenovat, pokud chtějí, v islámském světě, protože mají tu sílu. A islámské nebo arabské země neintervenují na západě, ne, že by nechtěli, ale protože tu sílu nemají. Ale kdyby situace byla jiná, celý západ by byl vojensky tak silný jako Česká republika, včetně Spojených států, tak silná jako Česká republika. A Kadáfi by byl tak silný jako současná Francie, tak si myslím, že velká část Evropy by byla okupovaná. Takže to není otázka záměru, ale toho, že my momentálně tu sílu máme a oni ji nemají. A druhá otázka, islám a demokracie. No, existuje příklad relativně úspěšných islámských demokracií. Turecko, ať již ten starý polodemokratický, poloautoritativní kemalistický režim, nebo i ten současný Erdoganův režim, jako spousta problémů. Ale Turecko je většinově islámská země, která je zároveň demokratická. A pak další dva příklady, které uvedu, které jsou ještě možná lepší. A to je Indonésie a Malajsie. Indonésie relativně nedávno, je to tak 10 let, co tam mají demokracii, nebo 28, myslím, že 96, 15 let, co padnul Suharto. Bylo tam několik voleb a tak dále, několikrát se tam změnil prezident. Je to mnohopočetná, velice lidnatná, většinově islámská země. A nějak to tam funguje, má svoje problémy, nepochybně. A druhá země je Malajsie, opět další malajská země, taky demokratická, taky většinově islámská, opět taky problémy, funguje to Indie. V rámci Indie, která není většinově islámská země, ale v Indii žije kolik? 40 milionů muslimů? 200 milionů dokonce. No. Prostě velice početná islámský segment populace a nějak to tam funguje. Takže kombinace islámu a demokracie je možná, ale nemusí to mít nutně ty nejvíce katastrofální důsledky. A otázka je zde, zda z důsledku opět ne rasy, ale dosavadního historického, politického a kulturního vývoje, zda arabský islámský svět je zralý pro liberální demokracii. A ta otázka zůstává otevřená. Tak ještě než skončíme, tak bych si dovolil úplně poslední otázku, kterou prostřednictvím, které to uzavřeme, a prosil bych panelisty o stručné odpovědi. Samozřejmě v těch protestech, které jsme byli svědky v těch uplynulých měsících, hrála bez pochyby velký význam i řekněme nějaká ekonomická motivace, což jaksi není projevem mého pocitu nadřazenosti, ale naopak, já se samozřejmě domnívám úplně to samé o například československé sametové revoluci v roce 89, že samozřejmě ideály svobody a demokracie je pěkná věc, ale že konec konců značné části těch demonstrantů šlo o levisky a jaksi přístup západnímu zboží a tak dále. Nepochybně v tom arabském světě tohleto roli hrálo taky, to znamená, že ti lidé, kteří tam demonstrovali na tom Tahríru a tak dále, tak čekají, kromě, řekněme, uvolnění politického, tak čekají i hospodářský vzestup a prosperitu. A moje otázka je taková, co se stane, když tahle ta očekávání, která pravděpodobně ve všech těch zemích, kde to probíhá, jsou poměrně značná, obzvláště mezi tou mladou generací. Co se stane, když tahle ta očekávání nebudou naplněna, jakože pravděpodobně nebudou? Co se stane a jaké to bude mít konotace pro bezpečnost Evropy? Stručné odpovědi. To se těžko dá říct. Jednak samozřejmě už v té otázce jsou věci, které by potřeba definovat. Co to je uspokojení těch potřeb? Někdo bude vyhrávat v souvislosti s tou s novým přesunem moci, někdo naopak prohraje. Zrovna tak je otázka, jaké možnosti mají ti, kteří prohrají v tomhletom přerozdělování. Jestli se třeba podaří těm, kteří se zmocní vlády, vytvořit cosi jako nějakou oligarchii důstojníků, ke které to v mnohých ohledech směřuje právě, která samozřejmě nepřipustí příliš velké vzpoury, nebo je do té doby oddálí, že jednoho dne explodují znovu mnohem intenzivněji. Takže já na tuto otázku nejsem schopen odpovědět. Jisté jenom je, a v tom s vámi plně souhlasím, že ta očekávání samozřejmě splněna nebude. A my musíme žít s tím, jak na to budou ty z populace reagovat. Děkuju. Romane? Asi pár poznámek. Tunisko, největší šance na ekonomický vzestup a ekonomickou mobility mládeže. Egypt, miliony, desítky milionů velice chudých lidí. To je bezoufalá situace. Neúspěch ekonomický ve smyslu absence mobility může vést k radikalizaci islamistické. Tam je to nebezpečí. Egypt. Četl jsem, že právě Mubarakův syn Gamal Mubarak navrhoval zásadní reformy směrem k liberalizaci.
které byly odmítnuty starou gardou, což je podle mě škoda. Jako do značné míry Mubarak si za to může sám, byl u moci 30 let, měl reformovat mnohem dřív, neudělal to. Jeho syn zase byl mnohem rozumnější než otec, ale už nedostal šanci. Uvidíme, co bude příští egyptská vláda dělat. Příklady islandské země, která je ekonomicky úspěšná, taky jsou Turecko. Turecko zažívá takové tempo hospodářského růstu, že Evropská unie může závidět a taky závidí. Takže ta možnost tady je, ale jak to dopadne, nevím. Jako, myslím si, že ta společenská mobilita nemusí být nutně tak bohatí hned teď, jak jsme my. Ale aby mladí lidé viděli, že budou dekádu za dekádou na tom lépe a že jejich děti budou na tom ještě lépe, než jsou jejich rodiče. A když tento pocit ve společnosti je, tak ta společnost se vyvíjí konzervativně, to znamená ne revolučně. Pokud to nebude, tak se obávám, že to bude rybník, v kterém islamisté budou lovit, a to úspěšně. Díky. No, já si myslím, že v něm islamisté lovit nebudou, protože islamisté budou zřejmě tvořit vládu, nebo se na něj budou podílet, pokud teda nezvolí nějaký taktický krok, a protože asi tuší, že nemůžou vlastně vyřešit tyhle ty ekonomické problémy a nemají asi ani jasný plán, jak to řešit. Takže možná, že z těchto důvodů zůstanou stranou, ale přesto si myslím, že vlastně jeden z těch nejvýznamnějších požadavků těch lidí, co protestovali, a spíš než ta ekonomická situace, bylo jakoby to, aby ten stát s nima zacházel jako s občany, protože oni skutečně v té zemi měli postavení, které neodpovídalo, popíralo víceméně jakoby tu lidskou důstojnost jejich. To znamená, teď pod tím si asi nedokážete moc představit, nebo je to, si myslíte, taková fráze, ale myslím si, že pro ty lidi to opravdu důležitý je, a to, aby ten zákon, aby aspoň vnímali, že zákon platí jaksi na všechny stejně. Protože ten stát, jak tam tak fungoval, nebyl stát. V podstatě, ku podivu, paradoxně, tam byla jako právní anarchie, protože právo tam se nedalo aplikovat. Právo bylo úplně relativní a odvíjelo se od toho, jaký máte konexe a kolik máte peněz. To znamená, že ty bezpečnostní složky a ty mocenské struktury si mohly dělat, co chtěly, a většina těch lidí, co protestovala, tak měla zkrátka dost toho, že musela každodenně nějakým způsobem dělat kompromis mezi tím, jak si myslí, že by měli žít, a mezi tím, to znamená podle určitých jakoby hodnot, a mezi tím, jak byli nuceni žít, aby v tom systému přežili, protože aby v tom systému nějakým způsobem přežili, tak museli úplně zkroutit svoji vnitřní morálku a svoje vnitřní přesvědčení, museli se dopouštět korupce, museli se uchylovat k věcem, který by asi normálně nedělali, plus každodenně zažívali neuvěřitelnou státní šikanu a stát pro ně bylo něco velmi nepříjemného. A v té zemi vlastně měli samotní občané té země druhořadé postavení, třeba po turistech nebo cizincích, se kterými bylo zacházeno mnohem lépe. Fungovala diskriminace jakoby v tomto smyslu otočená, nebo neměla by existovat vůbec, ale takže já si myslím, že pokud budou, to záleží na tom vnímání, pokud bude ekonomická situace nadále neutěšená, ale bude se vnímat to, že nedochází k tak očividnému a arrogantnímu rozkrádání toho majetku a té své vole toho režimu, tak myslím si, že jakoby to nepovede k té radikalizaci. Tak jo, děkuju moc, tím končíme. Děkuju moc všem panelistům za výborné postřehy a komentáře. Myslím si, že bychom jim měli ještě jednou zatleskat.